Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Takže teda přijedeš kdy? No přijedu po zejtři, proboha. Nebo ještě, no možná, že už zítra večer nebo po zejtři. No buď tam co nejdýl, je to lepší. No tak podívej, se to stará paní, ta naše sestřenice, a ona za chvíličku taky může být po ní a já bych ještě ráda, to je tak slušná ženská, teďko ty si pamatuješ, ne přece, tady byla před lety tu byla, ještě než to byl Mireček tu byla, když přijel Mireček, taková slušná ženská, ona, to víš, ty roudnici, ono si ji nechce, taky špatně chodí a no tak, ale on vlak mi, já už musím, tačko, všecko máte, ruška vám to uvoře, je to jídlo, všecko. Máte. Jo, na sobotu to máte. Máte to tam takhle. V té horní příčce v lednici, na neděli v té spodní máte, jo, tamhle to. Kam koukáš, porád? Z okna, koukej do mě, když mluvím, no, prosím tebe. Do mě koukej. Porád musí čumět z okna. Co tam, porád, co tam čumí? No, dobře, tak, dobře, tak, dobře, no tak. Takže na sobotu to je. Horní příčka na neděli, spodní příčka, v pondělí už tady Boženka zase bude a bude zase, budou zase lukulské hody nějaké. Čili ta spodní příčka. No to je ta neděle, no. A to mám ruška všecko pohřeje a jsme nádobí, já to nebudu po těch třetnech zase nejít potom všecko tady, ty haldy já mít nebudu potom, to si nemyslím. Horní příčka neděle, spodní příčka sobota, no. Obráceně, no tak obráceně, to je jedno. No, tam jsou ty, tam máte šunkafleky, no. No, a tam máte šunkafleky, no. A tam máte ty rošenky, jenom se to, přizejte, jdeme do trouby, tačko, kam to porád koukáš? No, já vím, že rošenky, koukej do mě, když s tebou mluvím. No, rošenky do šunkafleku a celý se to bohře. Boženku, já to zařídím, ale už běž, tak vám to neujede. Dobře, tačko, tak já. A co jí mám vyřídit od tebe, sestřenici? No tak horní je na sobotu. Ale co jí mám, sestřenici, co mám vyřídit, pro boha? Že jí pozdravuje, řeknu. Chceš podívat, taky bys tam tatko někde měl, víš, jako je to stará paní, kdo jaké dlouho bude. No to, že se za ní přijedu podívat, no taky řekni všecko. A oni mají ten domek, to bychom možná zvěděli, já to do ní nahustím, aby to připsal na nás, já to budu hustit, to víš, taky to je ta od návštěvy vlastně, to si budem říkat, z očí do nosu. Co? Že jo, no to musím takhle trošku jako, ono vlastně nemá žádný ty příbuzní. No nemá. No nemá, má toho tam toho, ten jak doví, jak vysvěděl. No Mirko, ty nekoukej. No ne, já se to netýká. Já budu v garáži třeba. Má tam garáž? No má tam garáž, no tak já budu v garáži, no. Tak já budu třeba v garáži, mě to je jedno, já se spokojím s málem, já už tady si připadám nějaký. A proč by si s náma jel tam, kdybychom měli ten barák? No tak snad už jako, já, přátelé, jsem už k vám tak přirost, že mi to přijde, že už bych jako měl s váma trávit i ty chvíle toho volna. I ty mější chvíle vašeho života. Mně už to přijde, že to je úplně samozřejmě snad, nebo snad ne. Na mě, ale chtěl jsi odjet přece do tý Paříže, ne? No před 10 lety, Mirečko, jen se na to vzpomeňte, před 10 lety. No přátelé, jestli to budete takhle, tak já si opravdu koupím lístek a můžu odjet pozítří. To zase jako pozor, já jsem měl pocit, že už jako. Aha, jsem no, našel. To už vidím, to říkáš 10 let, můžu odjet pozítří. Já také pozítří můžu zemřít. Ach, já chci říct tohle, že já jsem mezi vámi našel jediné lidi, které dovedou říct si dobrý den, dobrou noc. Maričko, bude to ještě dlouho trvat, já musím jet, ten vlak mi ujede teda, no tak, ne, dobře, tak já už říkám, já, tak to jsem jenom chtěl říct, že mě to teďka trošku ranilo, Boženko, mě to. Ale dobře, no, ty jste náš, ty jste nás, jako náš jezevčík jste náš. Jako náš, no, tačko, že jo. No jistě. Jako nějakého boxera, tak máme Mirečka, nebo jezevčík, jezevčici, no, nebo jezevčici, jezevčíka teda, no, s takovýmhle tým, že jo, to jo, teda. To jsou jenom takový úvahy, no, znáš to, že jo, mrskneš to a už to si jede, no, a je to, no. Počkej, jak to myslíš, jako mrskneš to a už to si jede, co? No takový, jako jak se říká, že jo, ty řeči, no. Pleskneš a už to tam není, že jo. Jo takhle, že jste to nemysleli, jako že to jako jste plácili. To jsme plácili, Mirečko, to jsme jenom. Tak já už běžím, tačko. Takže sobota, horní příčka, lednice, neděle, druhá. A když tak ráno si s ní dojdete pondělí. Já když tak ještě možná, ona tam možná má telefon, já zavolám, kdyby tačko, jo. A hlavně, abyste nějaký ročombo tady dělali. Nějaký, no, ale to ví, že jo. No, abyste sem nepřitáhli nějakou tu ropuchu z hospody, nebo tam toho Belzebuba, to by zase dopadlo tady ten byt. To, aby můžu rovnou pak
Praktičen zásone, od toho cigaret, od toho čoudu tady, od toho čmoudu. No dobře, dobře. No, tak jo. Bože, no ahoj, ahoj, tak mějte se pěkně. A co pořád tam koukáš, tam, co tam pořád koukáš za to okno? No koukám, jestli náhodou nebude pršet, no, abys měla pěkný počasí, no. No najednou se staráš o počasí, ty můj meteorologu. Ty můj meteorologu. Nedělej to, víš, že to nesnáším. Víš, že to nesnáším. Tačko, tak to nikdy nesnáším, ale už jsi tam chodili, tak si pořád mrskovala. A jsem ti říkal, ne. Tak se, no, dnečku, no, podívejte, tak... jak se zlobí, jak se durdí. To je durdík. No, ale, a vy se, Milečku, víte, co neměla rádi, jsem vždycky štípala do potratku. Prosím tě, Diuš, vlakušky jede, pojď, jdeš, máš tam hezký počasí, vypadný. Vždycky mi paní, jak se vždycky štíple na podbratku, to neměl rád, taťko. Pak mu dej posud, třeba vlak ztroskotá, já umřu, no, tak se vidíme třeba naposled. No tak taťko, dej mi posud. No tak se dejte pusu, já se dívat nebudu na to. No, už je to nechutný v tomhle věku, no tak dělejte, no tak pro boha, tak se dejte pusu, ať je pokoj. Ty se díváš. No. No, tak já se nedívám už, tak se dejte pusu, já se nedívám, se vůbec nedívám. Taťko, no. No tak já se budu dívat z okna. Já se dívám z okna. No počkej, z okna. No tak já počkám na tebe. Co počkám na tebe? Ale ne, tak dobře, já to myslím. Tak dobře, tak. Tak se jde, pusu se rozlučte, no, a už. Tak. Okay. Už Boženku jděte, už on vám opravdu ujede z toho nádraží. Ukaž, no. Tak, patko. Co je? Klub. No, no tak to je jedno, už to tam nechám. No jsem si to šmel, mám tam takhle dlouho, jak to nastavit. Z té hradavičky. Je tam pěkně dlouho. No, je tam dlouho, tam je. Ještě ve Vladistavoku, kdy jsme byli, že jo? No jo, tak to... A že taky, já jsem si to tak nevšiml někdy, víš? A on takhle, on je takový srolovaný ten chlup. Podívej, jak je srolovaný, vej, takhle, no jo. Já takhle... jsem si s ním hrál ještě, když jsme... Ve Vladistavoku, no, když jsme se poznali. Jsme tam... No ale takhle, ale, no jo, já jsem to vůbec nevšiml, já se to vždycky natřu tím krémem. A ono to takhle vždycky pak... Podívej, jak je... On je do spirálky, taťko, podívej. Jo. Bude to ještě dlouho trvat to vrkání vaše, ještě dlouho to bude trvat to vrkání. Ne, už jdeme, tak, jo, jo. Tak, taťko, tak se mějte. Tak ahoj, nazdáre, kluci. Počkej, no, tak jo. Počkej, to budeme jíst teda. Teď jsem to říkala, pro boha, sobota, vršek, spodek, neděle. Jo, a vršek, svirský, no jo. Jarko, to mě připomnělo, měli bychom se jaký zahrát ty karty. Slíbili Belzebubovi. Bože můj, toto no. Trvalo, tady vždycky má řeč, než vypadne, to je strašný tohle, to je... Mě dojel ten chloupek. No tak se nezblázni, no tak ježišmarja, tak no, nějakou... No jsem se s ním hrál jako mladý, víš, no, jo, jak ty letá, víš, jak to letí čím dál no, tím. No utíká to strašně. A jak je člověk starší, tak to přefrnkne člověče najednou rok, takhle. A... Rok jak 10 minut v podstatě. No, čím jsi starší, tím to je všecko rychlejší. Tím je to všecko... I v tom... No pomalejší, je, taky jak něco, jak že? Něco rychlejší a něco pomalejší, něco pomalejší, no, něco pomalejší, no. Pomalejší, no. To víš, to, jo, tomu neporučíš, to, no jo, no to jo. Jsou zákony, jako je strom, že jo, má kořen v zemi, tak má korunu i nahoře, že jo, tak. No to souvisí se stromem tohle, to má kořen, strom má kořen. No říkám, že to jsou zákony, který nepředěláš. No, ty už tady jít, byly, že jo, a budou. Přece strom nemůže být kořen ve vzduchu, proboha. No teď říkám, že ho má v zemi, ne? No tak je tak logicky, jako že třeba červená je červená, bílá je bílá. No proč mi to říkáš, to vím taky, že bílá je bílá, červená je červená. Proč říkáš, že strom, proboha, má kořen v zemi? To je jasné, že má kořen. No, protože to je jasný, to jsou takový daný věci, o kterých se prostě nediskutuje, že jo? No, tak proč o tom diskutujeme, když se o tom diskutuje? Já nevím, proč o tom ty nebo o tom diskutuje. Už jsi viděl strom, který má kořen k nebi? No jo. Je rozsvítil. Už tam rozsvítili, hele. Už tam podívej se na to. No jo, kolik je? No teď vždycky. No, ona tam vždycky na tu sedmu. No, tak. Ona se přistěhovala, hele. No jo, no, tam bydl ten doktor, jak se jmenoval, Drábek, to byla obluda. No jo. No jo. Už ho nesli v Cínence nedávno. To bylo to se nedal na to koukat, ale tohle je nádherné. No, to byla asi jeho vnučka už asi. No tam, to nemusí, no. No je tam sama, je tam, bydlí tam sama. Panička, ale pěkná, no, pěkná, no. Bydlí sama. No jo. Počkej, rozsvítil, není tam. Není tam. Pojď se, jestli tam náhodou už. Teď se tam něco chuj. Jo, pozor. Dneska se nějak sprchuje dřív, že? No jo, to nějak, ona si třeba někam bě, ona ještě někam jde třeba. Ona třeba někam ještě bude, víš? Já. Počkej, odhodím takhle víc to oknu, tak úplně tomu drže, tam vidím pořádně. No ale to vypadá... Ale co? To není pěkný, co to je? Co to je, počkej? No to... Co? No to je ošklý, co to je? A co by... No podívej, když to ještě včera bylo úplně jiný. No jo, co to? To je jiná ženská.
A ty koukáš do ní opatra, prosím tebe, úplně. Opatro, vej se dívej, tam je ta baba Vlučková. Na to se nedá koukat, jak božena. Je, promiň, nerad jsem to říkal. No, nahoře, no, tam přece, ne dole. No jo. Ještě, že zatáhla závěs, ta baba. No, jen si ho zatáhni, to víš, a roletu si tam dej a prkne ti tam návr. Jsme na tebe neviděli. Chuj. Že je sebekritická baba. Zboura ten barák. Abych tam udělal zatemnění. No, to by zase... Hele, už se, no jo. Někdo zvoní. Co teď? Já nevím, jdu otevřít, tak někdo zvoní. Jo, dobře, by to nebyla božena. No pozor. No nic, tak vlastně. Jsem pokorný z prvního. No pojďte, prosím, prosím, máte přání. Dobrý den. Dobrý den, já jsem pokorný z prvního patra. No já vás znám, no. Já jsem po rozvodu asi 3 měsíce a teď bydlím sám. Já mám takovou prosbu. No, co pak? Vy máte nádherný výhled z toho třetího na to okno naproti. Tam bydlí ta mladá Brázdová. Jo, vy já znáte, jsem, jo. No já jsem ji potkal, ona chodí po ulici takhle jenom z lehinka a já jsem potkal... Pana Hýla, jestli se, my jsme si o ní tak hezky povídali na ulici. No, dobře, včera jsme se potkali, tak jsme povídali. Mohl bych se malinko u vás podívat. No, ale, takhle. No, tak jistě. Právě. Jo, právě teď se to rovna začíná. No, pojďte se podívat, no jistě. Už si sundala. Hejte, no, jak si sedněte. No. Jo, já si vemu takhle židličku, jestli dovolíte, ono to bude asi na díl. Sedíme v první s Mirkem. Jo, tak sedíme v první. No tak. Jedni je teda za nás, pojďte si sednout takhle za nás. Víte, jsem to židlí. Mirko, pojď sem, tak vemte si ten. Takhle, počkejte, já si takhle. Děkuji vám moc krát. Můžu teda takhle jo, za vás. Jo, pojďte si sednout takhle do druhý. Já vidím, dá jsem vysoký dost. Ne, ne, nebo počkejte, běž mi si nezadu. Já to je nádhera. No, první jsem já, první v řadě jsem já. No je to. Ne, já si můžu si i stát, já si stoupnu, víte, ono to bude lepší, já když budu stát, já přece nemám tu velikost tak velkou a ono přece jenom jakože... No ale hejte, to je... Zase zvonek probáte. No ty smaď, jak kde to pekl, otravuje, že to není božena, co? To, jo. Běž mu otevřít, já už, ježišmarja, teď už to celý ze sebe sundal. Kde? Ale, no zvoní, tak běž mu otevřít. Jo, tak to mám, jo. Ježiš, no to je nádo. Teď kon, zrovna někdo. No to je tělo. Tak běž mu otevřít, někdo zvoní zase, tak běž, no. Teď je musí otravovat. Pánové, buďte trošku v klidu, já se na tu nádheru nemůžu soustředit. Ježišmarja. Ježišmarja, Krupka je tady, přítel Krupka. No už to začíná, tak si tady sedni někam. Tak si sedněte, přátelé, hlavně žádné zmatky. No sedněte si. Musíš všechno, každý můj hezkou všechno něco vyzvolit. Já jsem na mužem spolu mluvil a říkal jsem. No tady, vodný tady, počkej, sedni si. Přátelé, prosím vás, nerušte mě, já se musím na ty věci soustředit a to je tak v tom hluku. Tady, já ticho. Krupko, drž hubu, nebo člověk opravdu, to je hrozný tohle. Tak opravdu toho ne, tak se dívej. Tak se dívej a mlč, no. No, tak. Jo, ty! Sedníte se, mlá. Prosím vás, pane Krupka, sklidněte se, teď vy jste úplně, já nevím, no. No tak smlčte a dívejte se, víte. No, hele. Podívej, ona snad tuší, že někdo sleduje, to není možné, že by takhle se... No, on je horko dneska. To není možné, aby někdo sledoval, protože to máš nějaký metrio. Čili ona chce, že se máš světlo a tmatmu, tak máš odraz. Ona může vidět. No, to je výborné. To může vidět. Bohužel to není překladatel, to se... No jo, to je překrásný, koukej na tu nádheru. Pánové, takhle vypadala moje paní v 16 letech. To byla krása. To už je všecko pryč. No. Ježišmarja! No, přátelé, to je od něho rázné tohle. To je strašné tohle. Tak Krupko, sklidni se, to je hrozné. To vidíš prvně na hubábu? Tohle to jsem neviděl, to je strašné. No, tak přátelé, no tak se soustředte na to, když... No, vidíte to, teďka jakoby se... Jo, teď si bere nějaký věci na mydlení, asi na mytí. No jo, ještě, že božena je pryč. Ta by nám asi dala, co? No jo, to je nádhera. No, já bych chtěl, aby ta sprcha byla vzpůsobí. Cože? Co jsi říkal? No, že ne, a nevím, asi, že něco... Není vidět, no tak je jasný, že nevidí všecko, že jo, no. No a to nádherný. Co vidím je překrásný. Odkud to vidíš? Já tu takhle, tak si takhle stoupím z té strany. Počkej, no. Ježiš, já jsem blbec, já furt čumím
No jo, já mám blbej. Hele, no kam koukáš, prosím tebe? No jo, já mám před sebou tu zásilovku. No ty koukáš mezi oknama, to je blbost teda. Koukej, musíš koukat do okna, to jsem neviděl. No jo, koukáš, to jdeme. Koukáš, no ty to, no jo, no No to je krásné vidět, ta, no podívej na ní. No jo. No jo. Teď má nějakou knížku si bere. Aha, no tak no, tak knížku, no to jsem teda přišel později, bude číst celou dobu, nebo co bude dělat? Ne, ona se listuje tam, ona tam listuje. No, listuje. No jo. Pánové. Je. Jde nic ona krásnějšího, než ženská kniha. Ne, ne, ale ona zasla. No to snad no, není. To snad není teda. O, někdo už si říkal, Mirko, že vám furt svítí. No vždycky svítila, dneska prvně zasla. Ona, zasla, no asi, že ještě ono je to léto, že přece ještě světlo, ona se šetří, že to nemá být asi studentka. Taky poznala, že děti pozorujou tady, protože ten dělá furt chrabál, tady sežitý furt tady rumplu. No to, psa, to musí být slyšet. To musí být slyšet do ulice přece tohleto. No, tak pak se dívte, že, no to asi zjistila, že z ní pozorujeme. No tak pánové, já nevím. Zítra taky bude třeba. No tak přátel, jestli se nebudete zlobit, já bych přišel ještě zítra v tuhle dobu. No můžeme to zkusit, že jo, ale přátelé, už to teda... Já bych dělal taky přišel zítra. No tak dobře, ale přátelé, už to nebude zadarmo. Už to nebude zadarmo. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Já bych to takhle nechal na tom stole, jak to je, ale, a každý ať si džobne. No já vím, džobne, takhle. Já tu, já jako sladký mám ty lentilky připravené. Ty budou no. Kus po koruně, jo? Ono to není moc, ale to bude dobrý. No. Lentilka kus po koruně, no. Napíšeme takhle. No. A když jsem dělal ty jednohubky, jo? Jo, ty šunkofleky si dal na ty sírky. No to jsem dělal takový studený jednohubky z těch šunkofleků, to jsme nesnědli. To nám tady Božena možná ještě. To uzený u těch dětí a ono jo, to... Jo. Doufám, že ta Božena tam bude teda... No ne, to určitě přijede až určitě až... Jo. Asi to pondělí, přece nejspíš, jo, jo. No, no hele, ale s těma šunkoflekama. No. Jako i ty jednohubky. No to já nakrém jako takhle, vidíš, takhle, no, tak, takhle, no takový kousičky dělá. Ale to dělá. Už se musí počítat víc peněz. No tak to budou 2,50, tam už je šunka a flek, to, no. Není, to jsou dvě suroviny, že jo, samozřejmě. No tak tam... Tak to budou šunka a flek, tak to no, je tak 2,50, tak dejte rovnou 3. No to dáme 3, aby jsme to netrošku vařili. A dej menší, to trošku vařit, že jo, dáme 3 rovnou a bude to, dobře. No. Když dáš menší nudle, tak můžeme dát 4. Šunky. Tak dobře, 4 koruny. Na šunku. Piva. Co? Piva, jo. Piva tady nemáme. No já mám, no, nemáme piva. No starý, starý, to nevadí, víš to. Ne, hele, dejte toho vodu, já to rozčechrám. No tak to rozčechráme, jsou nedopitý tady, tak jo, to rozčechráme a bude to a dáme, po 10 korunkách. 11. U těch horsičáků, co? 15, a 11. 15. A každý dá 15. 20. Hele, teď už dneska, no a co? No, tak 25. 25 a každý dá 30, tady, no, to bude to výborný, jasně. Tak. Do těch hostičáčků. A když dají 40, tak taky dobře. Víš co, tak já už to jako připravím, jakože už jste připravím, tak já takhle naliju. Počkej, takhle. Co to takhle dej, takhle, já, hele. Pojď sem ty židle, pojď pojď mi první. Piva rozleju, aby jsme to potom nezdržovali při produkci. Uděláme víc, třetí řada. Ono začíná kolem 6. se svíkat, no, tak no, kočička, kolem 6. začíná. Tak já už takhle naliju to pivičko, aby to bylo... Ale stejně ternuliť. No to je na... Ještě, že se ta... Když tam viděl ten dělek, no to bylo se... Ještě, že... A ona se přistěhuje. Ještě, že ochleplo teda. No. A ona určitě, ona buď má zaseklou tu roletu. No to...
Přece to mi... Nebo... Ona musí mít sobě exhibicionistický sklony, třeba. To není možný. Jo. Já to musí tušit, že je sledovaná. To já to tušil taky po 68. tohle, ale ta to musí tušit samozřejmě, že jo? No jo, no. Určitě. No to se to po mně šli hrozně tehdy. To se jmenovalo akce Vír. Jako Hýl, tak Vír. Jo. Akce Vír to byla. A kdo? No, STB šlo po mně přece strašně. Jo, oni na tebe koukali taky? Ale no, ty mě hlavně poslouchali. Aha. Koukali, ty by ze mě moc neměli, no. Jo. Takže počkej, takže... Hele, já budu vřu okno. No, už to odvírej. Počkej, a mám napsat, nalepíme to, vítáme vás nebo něco? No, tak to, bude to já jako, to napíšu, jakože... Tak, vítáme vás takovou... No, abyste cítili dobře a tím pádem víc platili. Počkej, já takhle to z toho papíru to udělám. No, kde to z papíru, vítáme vás. Už mám. Takže třetí řada kolik? No, první bych dal tak za 250, jo? Jo, za 250. První za 250. No, tak druhou za... Tam dáme jenom jednu židli? Nebo druhou. Ne, dvě dáme do první. No, dvě dáme do první. Druhou bych dal tak za 200 a třetí za 150. Takhle bych to rozdělil, no. Jo. Balkony to bohužel nejsou, no, takže to se nedá nic dělat. No, balkony nejsou. No, jo, to bude. Takže počkej, vítám, no, bude... já ještě vystřihnu to vás, vítáme vás. A ještě vodní a svítící. No to samozřejmě, no tak to bude tma tady, tady se svítí. A jo, vlastně, no, bude tma. No a to když se budou mít, aha. Jo, třeba se budou žít propláchlost. No jistě, a záchod. No ne, tak to bude po třech korunkách, bude klozet. Po třech korunkách, klozet a je to, no. Já to takhle napíšu na takové diskojářky. A papír, co? Papír. No papír, no. No, po třech korunkách to všechno je s umyvadlem. No, takže přesně. Já to napíšu jako na ty stojáčky, jak se to vždycky píše v těch bifetech, 3 korunky. Tak tohle to je lente sladký lentilky, to je po korunce, jsem říkal, tam... že jo? Tak, pivičku máme připravený. Aby to dneska vyšlo, aby byla dobrá kukajda. No jo, počkáte, že tam není. Kdo jestli přijde první krupka, nebo ten... Jo, tak, Páťo, neblázni. Páťo, neblázni. Do tebe byl amok, úplně. To možný nemáš tohle. Jak to říká? Jak se to jmenuje? Pípšou. Jo, píp, pípšou. Kukšou, pípšou. Pípšou bude. Taková slepičí show to je. Lečinko, bude dneska pípšou. No jo. No jo. No, vidíš, ještě tam není, aby dneska nás nepřekvapila, jak vůbec přišla, víš, my tady chystáme občerstvení a... No, ale to bych tam teda na ní. Ale má tam otevřený okno, to znamená... To bych tam teda na ní vlít, to ti teda garantuju. To ať si mě teda nepřeje. To bych jí řekl si, hlejte se, slečinko, tak jestli si myslíte, že tady budete takhle jako bydlet a budete mít zatažený rolety a bude tma, tak to teda ne. To si mě nepřeje, to bych, herkot, mě to... Jsi teda rozhorlil, ty jak v Říšském sněmu teďka ten, jak se jmenoval, to je nádherný. Já jsem pořád u té svý minulosti, fuj, tady byl. Je to všechno připravené, žitičky jsou tady, jo. Vítáme vás, jsem napsal, počkej, podržme, já takhle vyvěsím takhle na to okno, to tam dám takhle, jo, to vítáme vás, takhle, tak. No, vítáme vás, to je hezky. Počkej, se spadlo, se spadlo, podej mi se. No, takhle, se, tak, vítáme. Vás, tak. No, dobrý, to pěkný. Nejez mi ty lentilky, to je pro ně, to jsou dezerty pro ně tohle, prosím tě, ty už to žereš tady. No, je to po koruně, tak mi dej korun, no kolik si mi lentilek? No, kolik jsi měl jen týrek, honem? Jednu. Já byl nevím čtyři. Jednu. Ne, jednu. Ne, hre, dej mi čtyři koruny. A kamarádi, tak pořádek dělá, přátelé. Prosím ti, tak přece mezi sebou. Ne, pořádek dělá. Dej sem čtyři koruny, já se nebudeme zádat, cece, to je nesmysl. Se po mně nebude. Ale jsme parťáci, ne? Parťáci jsme, ale hele, pojď, takhle to vždycky vzniká, ty společný kšefty rodiny, víš? No, takhle to říká, parťáci, a pak se to soudí. Takže vidíš na peníze, vždycky jsi byl na peníze. Pokud, kdybych byl na peníze... A jsi kvůli penězům. A kdybych byl na peníze, tak to můžem zabalit tenhle kšeft. Takže ale 4 koruny a je to se mnou, tak vidíš. Ne 4 lentilky, 4 koruny, sakra. Ty mi to vracíš. Já jsem jenom jednu. No, tak sem dej korunu aspoň, no, takže jsi... Zdešeš kamarád, tak tady korunu, tak. Nebo víš co, tady máš 10 korun, máš to předplacený. Ne. Tady je 10 korun, je to předplacený, ale je to tak, tak. A vem si tady 6 lentilek ještě, máš tady takhle, tak. 6 lentilek, no, tak si to nacpěj do huby a tak, takhle, no, tak vidíš, no. No, podívej. Ale zvoní. Ale já si tu 10 korunu vezmu, víš. No, vem si. Je to vlastně společná kasa, že jo. Tak, už zvoní, běž budem vzít. Tak já jako. Tak běž, tak. Param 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 param. Jumbara, je. Přítel Krupka je tady. Tak
celou, jak to vypadá. Tak zase jako včera, panstvo, zase jako včera, bude podívaná. No, peep show, ano, tak občerstvení pivečko, výborné čerstvé pivo tady, po 25 korunkách. Teď se to jenom pivo, tohle to je normální, to je přepichový normální, co to je peep show. Jsou tady vynikající jednohubky, za 20, prosím. Hej, přijde dneska nebo ne? No, možno, víte, přijde. Měla by přijít, má tam otevřené okno. No, bude, to je, to je, to pivo, no, to je úžasný, počkej. Ale se platí, tady je kasa, prosím, tady pokladnička. A bude se... Co je? Co? No, jaký neblbní? No, jaký ne... No ne, tady se platí, pozor, to je jako, to je občerstveně, to se platí. Tak, že tady jsou napsané... No jaký, jaký, co, no, tady se ofrňuješ, tak buď budeš pít a budeš platit, nebo nepít a budeš sušit hubu. No já nebudu víc zvát. No, ale svýšeno si nebudeš teda, to si nemyslí. Ne, já jsem svýšeno. Ne, to v žádném případě teda, svýšeno si... nebude jíst, vole, řek. Co říkal? Nebude jíst, vole! Že nebude jíst, vole, aha. Ne, že svoje! No svoje! No ne, to není všecko svoje. Hele, prosím tě, dej sem peníze. Zvoní, já jdu otevřít. Pojď sem. No, dej sem, pojď. Jestli se budeš brát tyhle ten šunkoflek, tak za to musíš dát 350. Dobrý den! Já jsem z prvního patra, já jsem... Teď to zrovna říkáme. Já jsem rozvedený, jak víte, protože já jsem to taky díval. Včera to bylo překrásný. Já jsem měl... Já jsem z toho měl vlhký sny, to vám řeknu. To byly mokrý sny teda. Já jsem spát prvním. Já mu nerozumím vůbec. Že šel spát tvrdým. Halejte se, tak si sedněte si tady, ne, tak pojďte. Tak, vy to... Já si sednu, tak můžu zase si postavit. Můžu k stání, za kolik teď stání? Vy jste prý řekli, že už to budete se platit teďka. Já jsem slyšel, že pan Hila jsem potkal dopoledne. Počkej, tak si ven vstupenku a ty zaplatit. Po kolika to je, prosím vás? Takhle je to... Takže, tady ta poslední za 150, prosím. Za 150 poslední řada a k stání. No k stání to dáme za 50, teda. No za 50. Teď budu ležet. No ležet se tady nebude. Panstvo, já vás nechci, ale už to tam je. Už tam máme tu nádheru. Podívejte se, už to je. No jo, tak no, to začíná. Přátelé, pojďme si dneska chviličku být ticha, nic si neříkat. Prachy, dejte teda peníze. Jo, pardon, já jsem zapomněl. No potom zaplatím. Nemáte, prosím vás, za 1000 korun drobné? To teda nemáme, za 1000 korun, bohužel, drobné. Prosím, této rodině jsem dlouho neviděl, za 1000 korun drobné, prosím. Potom my vybereme ty peníze, takhle, tak. Peníze tam. Ne, potom, teďka vyberem ty peníze, to, potom se to rozprchne a to no, já znám potom, teď se to vybere. Já vás potichu obejdu, prosím vás. Dej tu hlavu takhle. Prosím vás, můžete trošku stranou, tak já tam špatně vidím. No to zase nevidím já. Můžeme trošku tu záclonku takhle dám. Tu záclonku, já ji takhle dám, já ji trošku takhle dám stranou takhle. Tak, teď to je pěkně vidím. Je ten bubáček. No. Němeč. Němeč, to je furt do toho. Ticho. Tomu říkám dovolená, pánové. To je srpen. To je překrásný srpen. Před kolika rokama přišli Rusové vlastně toto utíka? Prosím vás, jděte se, teďka sem pletete Rusy, tady se díváme na nádherný... Tady ty, aby mluvíte o hlavních teďka, dejte pokoj, prosím vás. Jak ten život utíká, říkám. Ticho. Ale proč jsi to udělal, tohleto? To je opravdu, to se nedělá. To úplně mě ta sexuální fantazie tak povolila teď právě. Teď už jsem to měl na vrcholu a teď to prasklo celé. Znovu to musím vybudovávat, tu sexuální aktivitu. Buď sichá, Krupko. No tady, no podívejte se, no to se produkci, no tancuje. No jo. Ona tančí, bože můj, no to je nádhera. Jej, hele, podívej, někdo jde! Ježišmarja, to tak. Já jsem tady, teda to bylo terno, že jsem tam přijela, co tam to... Je. No co tady je, co se tady děje pro boha, co tohle to má znamenat? Tady nějaký kamarádičko je z mokrý čtvrtě, co to je, to okno otevřený tam tamhle, co to znamená tohle to tak to? Máme takhle v řadě čerstvý vzduch. No. Čerstvý vzduch, no tady je, no co to tady nějaký, co? Jednohubky, lentilky za korunu, co to tady je, tohle to tačko? Co se tady vůbec děje? No vítáme vás, no vítáme tebe, jako... Co tam to v okně dělá ta Kuběna? Co to tam to, co tohle to má? Já... Naschledanou, naschledanou, paní Kružová. No tačko, co si to dovoluješ ty?
Ty čupko! Támhle, no, slyšíš mě dobře, kejváš, no? Teď zatahuješ závěs, takhle se prudcí dva tam zdráždila chlapy. Takhle, no prosím tebe, nech mě bejt, do mě vjel jas teďka, tačko, do mě vjel jas. Co si myslíš, že jste? Bože, no díky už se tam neukáže, neblázní. No to, proto to dělám. Boženko, prosím vás, mějte rozum, jste hrdá žena, teď vás bylo několik, Gottwaldová, Fučíková, Kabrhelová, a vy, Boženko, nikdo jiný není. Ne, co jste po sobě, pitomo, co si o sobě myslíš, jste štětko jedna, ukazovat tamhle svý cecky někde tamhle chlapům, to se nestydíš? No, to se nestydíš, víš to? No, já taky byla mladá, aby si věděla, taky jsem byla mladá, pěkná jako ty. Taky budeš stará, hnusná jako já, taky jednou budeš svrklá, pupek až přes tamhle, přes kolena. Taky budeš taková jako já, a víš, proč jsem taková? Protože jsem vzala takového pitomce, jako tady na vás teďka zemluje. Všecky pitomce jsem si vzala, já jsem si volala vždy toho Jardu z tucha nohu. To byl chlap, ten chtěl študovat, ten se chtěl dostat do světa, tak jezdil s tím praexportem, jak se jmenovali. Tak jezdil s praexportem po celém světě, sjezdil celý svět. No, roztahuj se tam, no, ještě se roztahuj ty, Kubě do jedna. No, jsem si vzala takového pitomce, který tam dělal hlavně v ČKD celý život. A co jsem z toho měl? No, vystrkuj na mě zadek! Vystrkuj na mě zadek! Co jsem z toho měla? Nic! Jen zničených 40 let! V cvičení v milici! Jsem stranický legitimace, guláše pro husáky, borště pro Chruščovy a dítě s jeseterem! Co jsem z toho ze všeho měla? A ty tady stojí tam. No jen se tam ukazují ty svý cecky, ty. Jen se ukazují, jen se na mě producíruj, ty. To je život. Já tady jedu kvůli dědictví, aby se měl aspoň nějakou korunu, a oni se tamhle dívají na tu Kuběnu. Se si za to platí, já se zvláštím. Na mě už se nikdo nepodívá, tak si zavři oči přede mnou, tačko, tak si zavři oči, taky jsem byla taková, když mi bylo 11. Ježišmarja, ale tobě to taky uteče, holčičko, tobě to taky uteče. A taky tady budeš jednou takhle sedět. A taky budeš na někoho jiného zase zvát do okna. Uvidíš, uplyne pár let a bude to samý. A to ti přeju. Boženko, bylo to pěkné. Monolog byl nádherný, teda krásný, ale zvete zbytečně. Ta slečna už to v okno dávno zavřela a zatala rolety. To už asi 5 minut. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Máš tady plno much. Kde máš tu plásečku? Cože? Já vždycky měl tu plásečku. No, plásečku jsem zlomil. No. No ten mi zlomil. Brzebub tady byl včera, člověče. No. Už je po té operaci. Už je po té operaci Brzebub. No. A dopadlo to snad dobře. Takže. Kolik je, já už taky bych měl. Co? Kolik no je? Já tak už to zabal pomaličku, já taky končím. Ještě mám ještě jednu, ale. Dobře, tak ještě poslední a půjdem, jo, protože dneska tu nikdo už není a všichni koukají na tu televizi. No, no, taky
Tady to jsou falešní kamarádi. No, tak to oni teď opakují toho kouzelníka, každý na to čumí. No, co to je? No, to je ten, dělejte, Kaiser. S ním to opakují ty estrády. Tady ty. No, furt opakují a uvidí. No jo, to je ten lábus Kaiserem, ten Korn, jak tam dělá. Ta jejich, ta Jaruš taková, ten, ta kredenc. Tak to je pivíčko. No, a to pomaličko. Kolik má, no? Už je stejně půl jedenácty. Já to tady ještě odsu. Už to nebyl Krupka dlouho, ale prej byl nějaký pipšov u vás, je to pravda? Prej byl nějaký pipšov, říkala Krupka. No jo, že by se vybíralo, jo, pak Božena vám to tá pěkně zarazila, no, no, to přijde cenzor, no, cenzor sukních, je to pravda? No, všichni ho vědějí, no, všichni se povídají. Hele, která tu je? To je tam, jak vidí, počkej, to je u vás ty Černé ulici. No, ona se přistěhovala, no. Nějaká po někomu. Já o tom nechci mluvit. No ne, jenom, že jako by mě zajímá, pěkná, jo. No. No, tak to víš, ta mladá je pěkná, no, že? Každá mladá je pěkná, pokud není stará. Už to řekl, tady Krupka minule. No, hezký to bylo, no, to bylo, to bylo člověček, to, jak, člověk by vlastně ani nikam jezdit nemusel. No, kam bys chtěl jezdit, prosím? No, třeba, no, jak jsou ty ostrovy, víš, a jak tam jsou Maledivy. Ty... Jak tam jsou ty palmy. Tahiti. No, jo, no, tohle ty báby, bez, ty báby s keřema. No jo, to je náhleda. Báby s keřema jsou náhledný. Jak tam. No jo. Tak to bylo takový, jak takový jsem... Měl pocit, že vidíš bábu s keřema. Ona... Ne, já ti nebudu víc. No, já vím, to víš. Vyšla Božená, žádný peníze se nevybrali. Čeče, my jsme vyhráli. My jsme vyhráli s manželkou, kdy to bylo. To snad bylo... V 73. zájezd do toho, do Burgasu. A člověče, tam byl takový noční podnik, jsme tam byli, víš, takhle v létě. No, jsme byli v Sozopolu. V Sozopolu? No. Někde? Ne, v Sevastopolu? Ne, v Sozopolu. V Sozopolu, a jo, no jo, tak. No a tam v tom Burgasu, člověče, no. Tam ti byla taková bába u tyče, to se tady ještě nesmělo v Lidodemo, to ještě se v Lidodemo nesmělo. A ona ti dělala, ale krásná to babu. No, utíče, no, oni tam dávají ti, no k tomu utíče, sázej no. Rajčata. Ale ne, to prostě bylo v takovým báru nočním, že a ona tam člověče, ona se tam vrněla okolo a bylo to dobrý, jaký to bylo dobrý. Ne, ona, že by se slíkla úplně, víš, to nesměla, že to normálně, prostě tam ukazovala, bylo dobrý, neznám s manželkou a mám furt tam koukala, no, to je Burgasu. No a vím, že se jezdilo do toho, tak ty, do té Albeny. No jo, tak Albeny, tam byl vojík v Albeně. No, víš, vím, to byl ten no, vojík. Říkal právě jak... Ten vrchní. Teď sedí, no, ten vrchní. Ten to tady no. Rozkrat. No, říkal, že schánil nějaký právě plevy. Jaký plevy? No ty jejich peníze. Ale to nejsou plevy, to jsou... Jak se tomu říká těm penězům? A... No, jak oni tam... On mě člověče ten říkal, že se vrátil, tak furt jako kroutil takhle a mu říkám ano, a on mi říká ne. Jo, Bolaři, no jo, on tam to řekl obráceně. No, on tam byl, no, v té Albeně. No jo, tam je to no, obráceně. No a já mu tam říkám... Tam spíš přes den žijou v noci. Jo? No, tam je to obráceně. No a já mu říkám, tak řekni ne, a on mi zase říká no. No. A udělal jako takhle? No, no jak takhle, udělal, takhle? No, takhle udělal, no. Jako takhle udělal a jakože jo, no. No a to jako, že vlastně ne. No, říkám, že jako jo. A já už zavírám, tady zavřeno už. Přitom ne, no. Balu, nebo z něčeho, z nějakého koncertu, jsou rozjívený tady a vlasy to má jako kohout. No jo. Barvy čtyři. To jsou ty holí lepky. No jistě, to jsou ty, jak jsou ty pankáči. No, no. Holí lepky. No. Kouty a... Jestli to barvy různě, si to takhle... No, jsem tě, to jak maškara, jak maškary. No. Taky zkoušel čečem, je to nedržo. A ty to nemáš barvený? Ne. Máš nějaký, ty máš tady nazrzlo máš tady. Ne. Máš nazrzlo máš, Páťo. Dobrá bych dělal nazrzlo. Nazrzlo. No jistě na kotletách nazrzlo. Jo. No vidíš. Tak já to tady takhle ještě zmeju a... Ježišmarja. To dopiju. Dopij to a zavřeme. Tady bych ještě především, bych to tam zazdil malinko, co? Daš si jedno teda, daš si jedno. Ano, jak mi nejde. Jo, tak dobře. Dej mi zelenou. Zelenou, dobře. No, tam šupnu zelenou. Tak tady máš, já to tam jo, ještě vzadu hudřu a tam zalepím. Udělám zrcadýlko a... No, tak jdu... No. A dneska jsi měl dobrý kšeft, ne?
No jo, nebylo to špatné, až teďka večer nic, to je ta televize, to jsou ty kouzelníci. Můžu si přisednout, prosím? Můžu si přisednout? Jako já už začínám. Pane Tlučhoř, mohu si přisednout? No jo, sedněte, tady někdo. Děkuji vám, pane Tlučhoř. Místa dost? Děkuji, pane Páťa. Vy mě znáte? No, abych vás neznal, pane Páťa. Vy sem chodíte? No, vás jsem nikdy neviděl. Jste se přistěhoval, nebo odkud jste? Odkud jsem? No. To byste vy nikdy nepochopil, odkud jsem, víte? Proč bych to nikdy nepochopil? No. Řekněte, sem chodíte, nebo jste od Belzebuba, ne? Ten, měl nějakého toho širšího, nebo co? Když sem chodíte vy, tak sem chodím já. Víte? Jo. Jo, tak sem chodíte vy. Taky, jenomže to bych vás musel, milej, zase vidět. Jenomže já vás tady, když jsem tady, tak vás tady nevidím. To byste taky musel sem upít zelenou. A zelenou se nikdy neměl, bude se byl. Ne, já no. Zelenou nechci. No. Mě to nějak přestalo chutnat. No, asi zvyknete zelenou. Kdybyste sem chodil ovšem, jenom že vy sem nechodíte. Ha. Já jsem s vámi. Nahlížím. Já vás sleduju, pane Páťo. No, jenomže už je potom, co jste přišel pozdě, milej zlatej, sledovat jste měl zít, to já jsem taky dělával, jsem sledoval. Jenomže už je pozdě, jiná doba. Já vás sleduju úplně od prvních kručků, pane Páťa. To jsem taky dělal. To jste dělal ošklivý věci, víte? No jo. Co? Ano, to jste dělal. Co vy víte? Já vím všecko, pane Páťa. Víte? No kde děláte? Všude. Všude a nikde. Vy jste... Jo? Co? Že jo? Mrk. Vy, víte? To jste byl vy. Tam já nejsem. Povídejte. Nepak. Šakal. Co? No, nepak šakal. Ševík, co? Ševík. To bylo s tou paní Chremostovou, to bylo moc ošklivý, co jste jí proved. A v tom Rožmitově, jak jste se choval, jak jste udal ty lidi, to nebylo pěkný od vás. Jak to víte? Jak to vím? Mně. Já vím všecko, pane Páťa. Co by na tom bylo? Víte, když vy jste byl jedině hodnej. Jenom dělal jsem. Když jste se ještě úplně nenarodil, tak první 3 dny... To jste byl takový jelimánek, ale už tehdy jste křičel a schválně jste čural a čural, aby s vámi měla maminka ještě větší práci než maminky s jinýma dětma. A pořád jste pil jste tolik, aby maminka měla stále větší práci s váma. Letě. Nepijte tolik. Letě si ti letí. Ty mozkový bunky se ničí. Co se do mě obouváte? Já si vás vůbec nevšimám. Co chcete? Člověče, dejte mi pokoj. Já jsem jenom dělal to, co jsem... Já vám jednou dám pokoj, pane Páťa, ale ještě to bude chviličku trvat. Já vás totiž chráním před úplně tím nejhorším, víte? Jste bodyguard, jo? Nebo co? Já nikoho nepotřebuju, já se ochráním sám. Máte pravdu, já jsem takový váš bodyguard. Já jsem totiž váš anděl strážný, víte? A věřte, že mám těžkou práci, pane Báťa. Velice těžkou a nepříjemnou. To můj kamarád, kolega, co dělá... U Patrovejš bydlí jistý pan Stoklasa. Znáte ho u vás domě? To je vzorný člověk. 3 krásné děti. Milá paní. Slušní lidé, pracovití. To jsou lidé. S nima on nemá žádnou práci. Ale s vaší rodinou to je práce jak burlaci na volze, pane Páťa. Jak burlaci na volze. Tak byste... Jsem vám na to málem skočil.
člověče. Aj, syn, mě na to skočit nemůžete, víte. No, to jsou takový tyhle ty hospodský žvásky. Podejte mi ruku. No podejte mi ruku. Co bych vám podával ruku? No podejte mi ruku. No proč? No podejte mi ruku. Jo, no když mi něco dáte. No a co chcete? Cítil jste mou ruku? Necítil. Já jsem všude, kde jste vy a ani o tom nevíte. Ale teď jsem si na chviličku s váma přišel popovídat. Ono to je někdy docela dobře, protože možná, že to někdy i s takovým tupidlem, jako jste vy, něco udělá. Ale nechte si toho, jo? Ne, já bych vás nechtěl urazit. Já jenom konstatuju holá fakta. A na to mám právo, buďte tak laskav. A jak mi dokážete, že jste můj anděl strážný? Jak se legitimujte, dejte mi průkazku. Něco přece musíte mít, tak mějte služební číslo. Já jsem vždycky taky měl služební číslo, když jsem někoho hlídal. Já vám všechno vás povím. Měříte 1,73 m, vážíte 99 kg, máte bradavici pod levým stehnem, máte vytetováno na zádech, ať je košický vládní program, nemám pravdu. Odkud bych tohle věděl? A máte 8 let prošlý občanský průkaz. To víte taky? To vím taky. Ale netýkejte to. Celý život jste lhal, nic jste nedělal, byl jste líný. Ne. Záviděl jste schopným. Ne, to zase neříkej. Proto jste byl ve straně, udával jste lidi. No, neříkejte to, anděli. Anděli, já jsem taky, blbej. Anděli, prej. Mora. Ale sklidni mi to tam. To celý vyhl to pivo tam, čověče. No, tak ještě budem končit, jo? No, tady mám anděl. Tady mám anděl. Máťo, přemýšlíš někdy o sobě? Přemýšlíš někdy vůbec o něčem a hlavně o sobě? Zamyslel ses, proč jsi vůbec tady na tom světě? Jaké je tvé nezastupitelné místo? Co jsi pro někoho udělal? Já jsem udělal. Co jsi udělal? No, co jsem udělal? Já jsem udělal to, že jsem nikomu nepřikážel. No, nikomu jsem nevadil. To si myslíš ty. Kvůli tobě vyhodili z podniku 45 lidí. Zamysli se. Frfek, Kalvoda, Hanátková. Hanátková si to zaviděla sama. Podepsala kartu. No, taky neměla podepisovat. No, vidíš. Tak zaplatíš, nebo se dáš ještě zelenou. Co? Dej si zelenou. Hajde, nechto si ty, vajte, kač si. Nechto si, nevandrujte do mě, vám povídám. Nejlepší obrana je útok. Ano. Co vy víte, anděli? Všecko. Co mi tady na zemi? Já vím. Vy si jenom lítáte tamhle, luftě, furt nějaký. Ale je to práce. Jo. Vy jste furt takový nějaký, jako blablabla. Ne, už já žiju tady, na zemi. Tak si sem pojďte si schválně to vyměnit. Já budu lítat, jo? A vy tady dělejte, makejte jako, jo? Anděli, samiky, tamhle, někde na mraku, lítat, houpi. Ble, jaká je to kolikrát námaha, zvlášť u tebe. Jo, to u stoklasů, tam je klídek. Jsi na zemi, ty. U tebe, u Bože. Dělali si peníze, abys mohl bez... Urůžený. No, co urůžený? Ten Patrik, ten je hodnej. Ten je hodnej za vás všecky, ale no, zas to přehání. Taky zas se to přehání. No, taky se nevyved. Teda vyved, vlastně. Tak já pomaličku poletím, jo? A přemýšlí o sobě. Jo, a dám ti jednu radu. Chceš přijít k penězům? Chceš přijít k penězům? Co? Teď nevím, jestli mám říct jo, nebo ne. Ale poctivě. Ne. Jo. Tak se přihlaš jo. Do té soutěže, do toho milionáře. Máš šanci. Tak nazdar. Jo. Mám šanci? Tak Maťo, zaplatíme, co skoncujeme. Takže 3 pivečka, zelená. Kam vyjedáš? Nic. Co?
Jo, zaplatíme. Cipinečka zelená, to znamená, tak to je 70 korunek, tak 80 korunek. Mám šanci. Mám co? Šanci. Co? Ale nic. On nic neměl. Jenom kdo já. On? No. No ten druhej. Jaký druhej? Kdy ten nikdo nebyl. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Dobrý večer, vážení přátelé, já vás vítám na naší pravidelné soutěži Milionář. Vítám televizní diváky, vítám také zde publikum v sále a hlavně naše soutěžící. V předkolem prošel pan Páťa Tlučhoř, já ho vítám, pojďte k nám, prosím, prosím, potlesk. Ano. Pojďte se posadit sem, prosím, vy jste prošel úspěšně předkolem, pane Tlučhoř, ano. Tak vám gratuluju. Děkuji. A doufám, že budu gratulovat k velké finanční sumě, která za chvilku možná, a to je právě ta překrásná hra, nebo také ne, přijde do vašich rukou. Co byste udělal s takovou sumou, kdybyste získal opravdu třeba ten milion, pane Tlučhoř? No, až, no, těžko se to říká, je to velká suma asi pro vás, jak na vás koukám. No, kolik milion? Milion to je, ano. No, to už je hodně. No, to je dost. To je dost no, pro někoho málo, pro někoho hodně. No, jak se to vezme, jak že jo? Jak se to vezme, ono, přesně tak, ano. Ono to je irelevantní, no. A co byste s tím, jak byste s tím naložil s touto sumou, pane Tlučhoř? No, já bych asi to, prostě, já bych to rozjel, já bych to vložil tam, kde by se to jako zase, jako z, že by to znamená, se to že byste zúročilo, peníze, zúročilo, že byste zúročili do nějaké dobré banky, nebudeme říkat kvůli reklamě jaké, jo. Samozřejmě, a že byste si peníze určitě uložil bych, teda, ale něco byste přece asi utratil, uložil, ne? No určitě bych koupil, že jo, zelenou, teda bych prosím? To oslavil s Belzebubem a s Vrbkou, že určitě bychom. No, tak dobře, já se vás zeptám, jaké máte povolání, co děláte, abyste našim divákům sdělil, aby vám drželi palce. Prosím. Jako co dělám? Ano, jaká je vaše profese, prosím? No, teď momentálně jsem u kompjutru. U kompjutru? No. Ano, takže pracujete na počítačích? No, internetuju a čatuju. Dobře. No, takže tak pracujete jako prostě, pracujete u počítačů? Ano. No, jako, že jo, ty programy, no, ty. Takže jste programátor, počítačový programátor. No, takový, jako, tak jak jsou naznačit, ty, dobře, jak a říci. Jsou tvíry a tyhle ty, a tak to mám na starosti. Software. No, říkám, jo. Dobře. No, takže vás tady vítáme ještě jednou. Hlavně buďte klidný. Tady má nic nevyřeší, jak se říká, a můžeme se pustit do prvního kola. Ještě se zeptám, jestli máte někoho v publiku. Jo, je tam moje žena. Ano? A už nám mává, ano, tady. Vy jste? Dobrý den, dobrý večer. Já jsem stremovaná za něj víc, než kdybych tam byla, já vám řeknu. Já jsem Božena Tlučhořová a tady ještě Mireček, to je náš. To je váš příbuzný, pane Tlučhoř? No, příbuzný, no, jak se, no, je. Takže strýc, nebo? No, není, to není no. Strýc, to je ta. No, jak bych to řekl, no.
No, on vlastně jako by byl příbuzný, no, ale tak, vlastně jako není, jo. Takže protože... to je takový vzdálený, by se řeklo, příbuzný. No ani ne, vzdálený, taky ne. No, tak vzdálený, no, taky jsem, vzdálený vlastně. Ono se to těžko říká. Já nevím, co to je, no, to je... Je to... No, je takový, no, jednou to prostě, že přišlo, zazvonilo a... A u té doby no tak přišel, že je do Paříže, že už nejel, tak nejel, nějak tak nezostal. No tak, no tak. Ono to není vlastně tak, jako nic příbuzný. Já jsem básník. Tak to řekni sám, Mirko, co seš, no, on je já básník. Já jsem básník, Mirko, no. Možná, že se děti ve mě, o mě učí ve škole, nebo se budou učit. Já nevím, jestli znáte sbírky Ticho ve mně. To teďka dokonču, nebo Prskolet, to byla pro děti sbírka, Prskolet, taková pěkná. To tam by dostala, myslím, Mikulka v Brně. No tam byly takové ty básničky. No tak asi nevím, já teda už jsem dětskou literaturu dlouho nečetl, jak vidíte asi na mě. Dobře tak, pane... No, a taky na to nejsem. Tak dobře, pane Bíl. Hýl! Ano, pane Hýl, dobře. Takže můžeme přistoupit na první otázce, ano? Takže pozor, já vám přeji, abyste hned na první... Kam to mrkáte, pane Dužos? Ne, nápověda publiku neexistuje. Já myslím, že víte, že můžete buď 50-50, nebo máte přítel na telefonu? Máte přítel na telefonu, můžete mít, kdybyste nevěděl? Jo, já připravený, říkal mi, že jo. No. Ano, říkal, nejlepší... že schání telefon teda, tak snad... Bo nemá telefon ještě? No, nemá, ale říkal, že si ho právě, že si ho nainstaluje, tak snad dobře, ho se nalvrká. No. Takže pořád... Říkal právě, já jsem mu říkal, jako, že jdu sem, že jo, takže aby byl připravený. On mi říkal, že má nějakého známého. Od toho, od kolomestníka. Tak už tak, já musím zvedovat tak ty otázky, pane modernátor, otázky. No, takže dobře, no, takže no. Už tady publikum je netrpělivé. Vrbka mě... čeká, vrbka. Tak dobře, takže přistoupíme k prvnímu úkolu, první otázce, doufám, že bude úspěšná z vaší strany. Jak dlouho trvala 30letá válka? Máte 4 možnosti, za A 10 let, za B týden, za C 30 let a za D 1 století. Tak prosím. Mm-hmm. Čili, jak... Není to omezený limit. Jo. Máte čas. Čili můžu jako... Skutečně si to rozmyslete, prosím, máte čas. Jo. Ale jistě diváci jsou netrpěliví a, jak se říká, time is money. Mhm. Jak je byla přesně ta otázka? Jak dlouho trvala 30letá válka? Jo, za A 10 jo. let, za B týden, jo. za C 30 let a za D 1 století. Jak dlouho? Prosím? Jak dlouho? No to je už na vás, to jo, už takhle. To máte řešit. No to je, no jasně, no. Jo, vím. Já sám jsem zvědav, co se objeví. Čili jak dlouho... Co blikne, jak se říká. Jak dlouho trvala 30letá válka? 30letá válka. Pan Hill se vrtí nervózně, vidím, jak se... Pan básník vrtí. Paní Božena se hlásí. Ne, tak zatím ještě nechce nápovědu z publika. Čili ona by vlastně měla trvat... Že? No určitou dobu, pochopitelně, nějakou protože dobu, válka je. Musí začít, pak probíhá a pak končí. To je logické. Jak bylo to? Jak je to Bčko? Týden. Aha. B je týden. Jo? Ano. Aha. Čili, že by... A Ačko? Ačko je 10 let, C 30 let a D. Let, 10 let. Tam nebyly dny, že? Ne, to 10 let. Falírovalo. Čili tam jsou leta, tady jsou dny. A za D je 1 století. I to stojí za myšlení. Století. Takže já to ještě zopakuju, máte buď nápovědu publikum, 50-50, přítel na telefonu, anebo vaše vlastní úvaha. A na to čekáme nejvraději a nejvíc. Prosím. No, já nechci zbytečně riskovat. No, pochopitelně, samozřejmě, ale když není omezený limit, tak bychom rádi uslyšeli vaši... Za kolik je tahle otázka? Prosím? Za kolik je tahle otázka? Ta je za 1000 korun, tato otázka, no? Jo. A to je ta záchytná? Nebo... No, to je ta první otázka, pak jsou další. Jsou další záchytné ještě, jo? Je jich víc záchytných. Jako. Ano, čím dál, to je náročnější, pochopitelně. No, jasně, pochopitelně, že jo, to by jinak. Takže? Jo. No, já bych takhle, já bych, chalíte. Tak už asi. Já bych... A, B, já bych C, asi, nebo D? No, ono k tomu něco bude mezi A. Když, 10 let, nebo týden? Co myslíte? Pana to na to Dčko, ale zase by to taky
mohlo být no. Cčko, že jo? I Cčko kdybych by to mohlo Ačko, být. Tak ono 30 let by to mohlo být no? Třeba Cčko, že jo? A kdybych řekl Cčko, tak to zase bude Ačko. A nebo třeba Dčko. Přesně no. Tak, no. To je ta smůla. Vždycky, když člověk něco jako, jo, že, tak něco no, úplně jiného. Ano, ano, ano. V tom je... No, ale bylo by přece dobře, kdybyste už pomaličku se rozhodli, nebo jste pomocnou ruku od nás podat, buď. Ale já to udělám takhle. Máte někoho publiku, nebo? Já to udělám takhle. Já to udělám těch... Co, pan Božena, nebo pan Bíl? Hýl! Pan Hýl vám napoví. Já bych to udělal tak, jak jste říkal o té 50 koruně. Ne, to je 50 na 50, takže... Jo, takhle. Jo, řekneme vám... Dvě možnosti už vyloučíme a pak jo. Zůstanou vám dvě možnosti. Ano, jo. Tak já bych to zkusil. Dobře, tak se podíváme, co nám udělá. 150, co nám udělá tento graf. Podíváme se. Takže 50 na 50. Ano. Tak vypadlo Ačko a vypadlo Dčko. Takže zbývá buď týden, anebo 30 let. Tak už to je přece jen užší výběr, co pane Tlužos? Tak už se to tak začíná. Snadu se rozhodnete. Už se to začíná rýsovat. Už se nám to začíná rýsovat, správně. Čili je tam Dčko. Je tam, a... ne, je tam Bčko. Nebo... Bčko, teda Bčko a Cčko. Je tam... Jo? Je tam Bčko a Cčko. Ano, Bčko je tam týden a... Jo, jasný. Nebo 30 týden, nebo 30 let. Ano. Jak zase, dlouho trvala 30-letá válka? Kdyby byla, že jenom ta jedna, zase jsou zase dvě možnosti. Že? No jsou dvě možnosti, pochopitelně, pak už jenom ta jedna, ta správná, nebo špatná. No, a to už je finále první otázky, pochopitelně, ano. Takže je buď 30 let, anebo jeden týden. To je ta zrada, že jsou zase dvě. No jo, to je ta zrada. Ale hraje hra, soutěž je soutěž. To ještě takhle se zeptám, to byla, která? To byla ta druhá, nebo... Ne, to nebyla žádná, to nebyla ani jedna z nich, to byla 30 letá, ta byla ještě předtím, ano? Jo, takhle. Ta byla ještě před první. Ano, to je ještě před první, ano. První, no jasně, jistě. No, to už je dávno, ale... No to je dost dlouho, pochopitelně, že jo, samozřejmě. No. Tak nebudete... Měli taky jiný... Nebudete spoléhat na někoho jiného, pane Tlučhorst, co říkáte? Co? No, ta technika, ta technika musela být jiná, že jo? 50 na 50 už jste udělal? Já jsem dělal hlavně. Jako se v tomhle vyznám. Čili, no, helejte, víte co, já bych zkusil, já nebudu riskovat. To je za tisíc, jo, furt. To je za tisíc korun pořád, ano, to je pořád za tisíc. Jo, jak je ta možnost s tou nápovědou? To je na telefon, můžete buď přijít na telefon, jo. Nebo nápovědu v publiku, prosím. Jo, tak já bych zkusil teda tu publiku. Paní Tlužořová se hlásí, ale ne, to se jedná o to, paní Tlužořová, vy nemůžete napovídat. Ale můžete se přidat, prosím. I pan Hýl se může přidat, takže já řeknu publikum teď a vy zmačknete knoflíček, který máte příslušně a myslíte si, že právě to právě číslo to a právě písmeno to je. Buď teda, týká se to, buď teda to bude. Buď to bude, prosím, C, a nebo to bude B. B nebo C, takže publikum teď. Graf stoupá. Tak vidíme, děkuji, stop. Ano, vidíme, že... 30 let, teda C, je 90, přes 90% je C, ale publikum se také může mýlit. Aha, pane Tlužhoř. No. No, to je pravda. To jsem... Takže co s tím budeme dělat? To je časový limit, ale přece už bychom to rádi, tuto otázku ukončili. A víte co, já to udělám takhle. Já bych ještě zkusil toho Krupku. Přijďte na telefon teda, no? Krupku, no. Tak dobře, tak to zkusíme, můžeme zavolat. Tak tady máte, prosím, telefon, můžete točit. Prosím. Publikum už je nervózní. Jestli nemá telefon, tak... Počkejte, tak... Má telefon? No, nevím. Ježišmarja. Říká, že ho sežene. Jo, zvoní to tam, tak to by ho měl mít. No. To je pan Krupka? Jo, co ne? Znáte se s panem... Páťou Tlužhořem? Já to dělnu a pivo, ale kde je hodně vždycky dělaj? Kde je hodně vždycky dělaj? Dobře, prosím vás, pardon. Prosím vás, pane Krupka, takhle, díváte se na náš pořad televizi, díváte se na náš pořad milionář. Díváte se? Já tady si, já to měl hodně je popraváři. Pane Krupka, máme tady otázku, jestli posloucháte mě, máme tady otázku. No. Jak dlouho trvala 30-letá válka? A jsou tady možnosti. To. No ne, to je otázka tady pro pana Tlučhoře, který si s tím evidentně láme hlavu. Aha.
buď trvalá jeden týden, anebo 30 let. Je to buď B jeden týden a za C 30 let. Tak co byste asi řekl? No. Takže, tak se znáte dobře, ano, jste přátelé, a já teda předám telefon panu Tlučhořovi, aby si to vyříkal. Takže předávám telefon, máte na to 30 sekund, prosím, 30 sekund. No, Krupko, hele, tady je Páťa. Hele, musíš mě říct, jak dlouho trvala 30-letá válka. Buď je to za D, anebo je to za C. No. Jak dlouho, prosím tě, nemám čas, mám na to jenom pár vteřin. Jak dlouho trvala 30-letá válka, buď je to za D, nebo za C. Budeme, máme to za C, nebo za D, to už od cíle. To má jo, to od cíle, ne? Tomáš má... No ne, ne, o to, že... Stop, prosím, bohužel. No, počkejte, už mi to říkal. Přijďte se mnou, ne, to ne, v žádném případě. Pane Tlučhoř, už to položil, no, ten telefon. No, moment, už nechte to. No, takhle se, nechte vám dělat chviličku, už vám nechal, že si to mluvit. Ten člověk má vadu řeči, ten člověk nemůže mluvit, ten má vadu řeči, ten přítel. Prosím vás, to nás zajímá vůbec teďka. Dejte to sem. Ano, tak prosím, tak co? No, tak co? No, vím pendrek, no, jste mi to přerušili. Tak, no, proč se rozhodnete B, anebo další písmenko, prosím, no? Já jsem teda, no. Tak já zvedám ruku. Já to risknu, já, no? Já dám to Cčko. Cčko, tak já teda zvedám ruku. Ano. A až ji stáhnu, až ji pustím dolů, tak už uvidíme správnou odpověď. Tak, ne. Ne, dobře, ne, ano. Ruším. Ruším, tak. Ale už je tady gong, který ohlásil konec dnešního pořadu, ale protože soutěž není časově limitovaná na přemýšlení, přecházíte automaticky, pane Tlučhoř, do dalšího dílu, takže za týden s milionářem, pane Tlučhoř, za shledanou. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Dobrý večer, televizní diváci, dobrý večer zde v sále. U naší pravidelné soutěže chcete být milionářem. V závěru je otazník, ale já si myslím, že otazník je zbytečný, protože každý by chtěl být milionářem a vlastně by to měla být tečka, případně i vykřičník. My tu dneska vítáme už po čtvrté pana Páťu Tlučhoře. Naše soutěž je bez limitu, takže už po čtvrté budeme sledovat jeho myšlenkové reakce při otázce, jak dlouho trvala 30-letá válka. Vyčerpal v podstatě všechny možnosti nápovědy. 50 na 50. Vyčerpal i publikum a vyčerpal dokonce i dotaz přítele na telefonu. Takže teď už mu zbývá opravdu jeho vlastní mozek, jeho vlastní úvaha a již po čtvrté doufám, že už se k nějakému konečnému výsledku konečně dopracujeme. Nás to trošku mrzí, protože vlastně, já prosím potlesk ještě pro pana Tlučhoře, já vítám tady, ano, vítám vás opět, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Trošku nás mrzí, že nám pokles počet diváků, jak u televizoru, tak zde v sále, protože už to v podstatě pro některé je i malinko nuda. Říkám to nerad, ale je to maličko asi tak. Pane Tlučhoře, ještě začneme další soutěžní čtvrté kolo. Bych se vás rád zeptal, jak jste se připravoval na dnešní kolo doma, jestli jste už dospěl k nějakému závěru, jestli už byste mohl říct konečné písmenko. Máte možnosti teda, buď já ještě pro diváky, kteří nesledovali minulá kola, máte možnost C, to je
30 let, že trvala 30letá válka. No a B je jeden týden, já což vím, je to možná... Už, to už minule to jste mi taky i minule, i vlastně i předminule a vlastně... No, no. Tak se vám to tady v podstatě dost už jako zužilo, pane Tlučoře. Já myslím, že vy jste se připravoval jistě doma na toto téma. Vy jste asi zužilo, to víte, kdyby tam byla jedna, že jo. No tak to je jasné, ale by to bylo úplně, tak by to bylo zužení, ale chyby. Takže ale to je soutěž, to je soutěž, to se nedá nic dělat, jistě to dám, že jo, to v momentě, že jo, kdyby to nebyla soutěž, že jo, no tak to by to takhle nebylo, že jo. To vždycky musí právě, že ten for je v tom, v té soutěži, že za něco, možnost, za něco. Jo. Za dobrou odpověď, dobrý peníz. Ano. Děkuji za potlesk. Dneska jsem záštipný. No, takže já to nechám na vás. Já myslím, že můžeme dát gong a můžeme zase náš regulární čas, prosím, určit. Takže začínáme dneska po čtvrté. No, jo. Vidíme opět, vítám ještě tady z publika paní Tlučhořovou. Dobrý den. Já jsem tak Londa na storšo. Já jsem pokaždý chtěl na obrazovce mít jiný šaty, ale už to střídám. Já střídám pořád ty dvoje. Já mám v podstatě dvě pěkný večerní, to pořád střídám, takže já jsem celá taková. Vítám pana Hýla. Dobrý večer. Já bych chtěl říct, že mi možná vyjde koncem tohoto roku moje poslední básnická... Ne, reklamu prosím, to nám se netahejte do toho. Nejenom jako, že to není reklama, ježišmarja, to si koupí pár lidí, že jo. Ticho ve mně, bude to mít nádherný černý obal a nic tam nebude. Takže to si, kdybyste měli zájem, tak jen tak... Mrečko to. No dobře, tak to sem v podstatě nepatřilo. Takže, pane Tlučhoř, vítám vás do dalšího kola a přeju konečně už opravdu hodně, hodně štěstí. Takhle, jak vidíte, držím palce. Takhle držíme všichni v celé naší republice a možná i někteří, kteří mají kabel na Slovensku. No možná, že už dneska nechci teda předbíhat, ale nějaký materiály jsme teda doma studovali. No, takhle, můžu z publika ještě... Prosím, paní Tlučhořová. My jsme teda takhle, my jsme leco zhledali, ale my máme doma takový, my takový věci jako moc doma nemáme, takový ty jako... Jako jsou ty kompjutry, že jo? A... No, ale takový, no ne, to je takový ty jako jako třeba, kde jsou takový, jak jsi tomu říká, ježiš, teď jsem to měl na jazyku, kde jsou takový, nejsou to knihy, není to děj, není to zamilovaný a jsou tam jenom výrazy. Slovníky, no, to jako to my nemáme moc takhle jako doma, že jo, to my tak spíš jako takový ty zamilovaný tři máme ještě, no a pak máme odvážnou školačku, to se musela, že jo, měm jo, toho starého Bobšerbe, jak se to jmenovalo, a Robinson Kurvo. Mladej, to byl mladej. Kruzo. No, tak to je všecko, to, přátelé, ale to, já jsem zabrousil, já jsem... Ukazoval svou knihovnu, já mám jako řadu bibliofilií, ale bohužel to všechno ve francouzštině a Tlučhořovi, jak známo, znají jenom náš český jazyk a ten ještě trošku málo. To jste... Pane Hýl, to nebylo od vás dvakrát férové, ale co se dá dělat, tak prosím. On byl vždycky takovej, ale... Takže dobře, takže jak pane... Jak může, tak si dobrý. Takhle je, tak... No paní, tak nechme toho, nejsme kde ve Španělsku, na to rádorských zápasech, jsme v našem pořadu milionář. Takže prosím. Pane Tlučhoř, tak se jistě připravoval, takže já myslím, že už opravdu dneska dojdeme k nějakému finále. No, jak jsem taky mluvil s Krupkou a... Jo, tak to byl ten pán, co tak nešťastně vám poradil, vlastně neporadil. No tak on mi teda poradil, že ono, že to víte, on jak rychle mluví, tak člověk... vlastně špatně rozumí, že jo, takže, ano. Ale on je jenom dobrý. No, již má den, tak minule za tak asi 15 piv do toho nějaký zelenáče. Ergo, to byl 7 mes potom. A on, no, dobré. Je to, jak se říká, veselá kopa. No je. Tak se může také přihlásit do naší soutěže, nakonec no, šanci mají všichni, že jo? Mohl by také vystoupit on. No jo, tak no, tomu řeknu, že jste mu to zkazoval. No, možná se dívá. No, takže... On nedívá, pan... on nemá televizi, oni mu to vzali teď. Ale kdyby měl, tak by se díval. On má šedý zák, ale on nemůže moc vidět. Kdyby měl televizi, tak je mu to naprd. Jo, takhle, dobře. Takže dobře. On teda vidí jako tu televizi, ale nerozezná ty pohyby tam. No tak to je mu opravdu, teda se říká na nic, taková televizní obrazovka, kde nerozezná nic, že jo, jenom jako ví, že on si myslel, no, jak si myslí, že třeba měl toho zrnění, ale on měl zrno taky, že jo. Jo, takže ono to je taky od toho a... Ano. Dobře, ale já bych se přece jen jako vrátil zpátky k tomu tématu. Takže ještě doopakuji pro diváky, kteří si zapli televizní obrazovku právě teď. Jak dlouho trvala 30letá válka? Jsou už pouze dvě možnosti. Jste řek zapletali. Přeřek.
Zaplý jsem tě. No, a jste řekl, že zapletali. Já jsem řekl, zapletali. No, jste řekl, zapletali. Jak si můžou zapletat? Zaplý, nebo zapnuli. Zaplý, zaplý, ale vy jste řekl, zapletali. No, proto jsem se čapl, jo. No tak to je, jsem se spletl, pochopitelně, zapletali, ten nesmysl. To říkám, no to je nesmysl. Proč by televizní divák měl zapletat televizní... No přesně, přesně, proč by se měl zapletat... Obrazovku, co se říká zapnout a ne zapletat, že jo? To je jako nesmysl, že jo? Já myslím, že každý divák ví, že se jedná o omyl, že jsem se přeřekl. Proto se směju, že jo? Proto jako jsem, jo? Dobře, ale já bych se vrátil zpátky k naší soutěži. Takže, co... Pane Tlučař, máte už asi opravdu, už bychom to měli malinko, už pomalu směřovat tomu finále. No. Takže ještě jednou, jak dlouho trvala 30letá válka, máte dvě možnosti, buď jeden, nebo 30 let. Takže jak dlouho trvala 30letá válka, prosím. 30 let. Ano. Nebo týden, ano. A to je právě to, ten týden, tam mě vždycky dostane. To právě, a u toho jsme vždycky už třikrát a dneska koukám i po čtvrté, jsme se vlastně zasekli. Na tomto jsme se pokaždé vlastně zasekli. Za kolik je to? Za 1000 korun, prosím. Kolko to nejde to teda udělat za dva nebo za pět? Ne, to se na mě opravdu soutěže, pravidla jsou pravidla, s tím se opravdu nedá, pane. Ono zase tisícovka nic moc není, že jo? No já vím, ale tak přece jinak. A že takhle takovýhle kalibr nasadili. No, je to náročnější z začátku dneska. To musí vědět, že člověk není, že jo, ten, že jo, bibliofil, že jo, nebo... Bibliofil, chci to říct. No, říkám, že jo. Hned kalibr takovýhle. No je to, není to jako jednoduché, ale já myslím, že... Takže máte... Já teda jsem opravdu už teda v této chvíli dosti zoufalý, protože já bych už rád toto kolo ukončil, aby jsme se dostali... Vy tam byla svá otázka, že jo, kdy čepujou desítku, že jo. No tak to tam není otázka zatím. Tam není, že? Ani jak se a bude, dál. Bude tam něco takového? V tomto kole ne, tady jsou otázky potom. Nejsou, a co tam je dál potom? No tady jsou otázka. No. Albert Einstein, jestli... Jakou teorii vytvořil Albert Einstein, jestli to byla teorie gravitace, teorie relativity, teorie stání a měkkosti a teorie nadnesenosti. To jsou... Aha, to no bylo. To dá vlastně něco zapletat, to je to opravdu to až v dalším kole, jestli uhodnete toto náročné, jak dlouho trvala teda. A kdo nad tím přemýšlel? Prosím? Kdo nad tím přemýšlel? Ne, to je Einstein. Jo. Albert Einstein. Jo. No, tak ale přátelé, tak já nevím, já, protože tady koukám na náš čas ve studiu a my opravdu už budeme muset toto čtvrté kolo, které už teda opravdu by mělo být jako konečné, ale to jsme zatím tady ještě neměli. Já bych se asi měl s někým poradit, co s tím dál, protože už jsem v zoufalé situaci. Ale to bude, nebojte. No, ale víte, ono bude a já... No, ale nebojte se provazeči. Teď mám něco z přenosového vozu, tady asi z režie. No, že už tam ukončit. No a regule nejsou, regule člověk neví, jak ukončit. Já teda... No, ale moment, mi, já mám něco... Pardon, já si... Řekl, že jsem omezený, neomezený teda jako. No, čas máte neomezený. No jistě, ano. No. No, ale ono zase jsme nečekali, že to půjde takhle složitě, že? No, ale dobře, vlastně. No tak ale mám snad právo, ne? No právo jsem soutěžící, tady jde o velký prachy, tak snad mám právo se rozmyslet, ne? No ale přátelé, co je moc, to je moc, jo. Já přece jen se pokusím zavolat, co s tím, protože to jsme ještě tady nezažili, tak malý moment. No tak to jste nezažili, tak zažijete, to je co. Kam voláte? Do soutěžního centra. Haló? Tady průvodce milionáře, prosím vás, já nevím, jestli to sledujete tento program, ale my jsme se opět zasekli a už je to po čtvrté, já si myslím, že by se s tím už něco mělo dělat, aby se ty regule nějakým způsobem upřesnili, protože to bychom tu byli třeba celý rok a to je neúnosné. Prosím vás, já za to nemůžu, protože to na tohle to je paní Vidlařová a nebo pan Chrastík. A pan Chrastík teďka je ještě na dovolený a paní Vidlařová, zkuste jí teda. A jakou malinku? 0302. Tak děkuji. Počkejte, řekl jste Cčko nebo... Bčko. Dny nebo hodiny? Vydlařová. Prosím vás, dobře, my jsme se tady znovu zasekli. Já nevím, jestli sledujete pořád Molinář, ale my jsme se už po čtvrté zasekli a nám z našeho soutěžního centra bylo oznámeno, že vy rozhodujete o tom, co s tím, jaké má být ukončení soutěže, protože už opravdu to je neúnosné. Už po čtvrté řešíme jeden problém, jak dlouho trvala 30letá válka. Takže jestli byste nám poradila... No ne, to opravdu to já zase, to se nezlobte, že prostě to nejde. Já jako na tohle, já bych si to nelajsnu. To si tohle nelajsnu teda já.
To opravdu nejde, protože já jsem u zrovna soutěže nebyla. To, myslím, vzniklo ve frankofonní oblasti a to se, já nevím, to se ještě nestalo nikdy, ale zkuste zavolat pana Pelnáře. A to je kdo? No, ten má na starosti, zabrajte právník a ten by jako něco měl snad říct, ten právník soutěží, všech soutěží, co naše televize vysílá, pan Pelnář. Dobře, tak se pokusíme, naschledanou. Naschledanou. Počkej, Boženo, na mě kejval. Ještě jednou. Vidíš, že voláte, tak asi nemůžu odpovídat, ne? Já jsem zapomněl se zeptat, jaké má Pelnář, já se musím podívat tady. Jo, to je linka 11. Buď je to Bčko, teda Cčko, nebo je to Bčko, no to vím. Přemýšlím, ne, někam volá, no, tak teď se nemůžu odpovídat. Pelnář. Dobrý den, tady televize, milionář, prosím vás, pane Pelnář, vy jste advokát, vy jste právník soutěží, že jo, vůbec všech... Mirko, slez. Halo? My jsme asi vás nějak překvapili. Ne, prosím. Prosím vás, tady mám takový problém ohledně soutěže milionáře. Máme tu pana Tlučoře tu po čtvrté a pořád, protože to je bez limitu. My se nemůžeme dohodnout už na dvou dotazech a nevíme, jak dlouho to máme. Máme jeden dotaz a máme pouze už dvě možnosti a pořád nevíme, co s tím. A nevíme, jak dlouho to máme táhnout. Prosím, že to říkala slez už. Haló? No to položil. Tak to nevím, teda, co s tím asi počneme. To opravdu jsem teda zoufalej. To teda skutečně... Takže já nevím, tak snad... No, moment. Se... Prosím. Moment. Kolik má měsíc hodin? Prosím? To zkoušíte mě, nebo... No, den máš teda 20 a měsíci spočítej. 30 krát 24, prosím. Mm-hmm. Minus 2 dny. To znamená... Ne, pane Tlučořová. No, počkej, neukazuj na mě, Boženo, tady, protože Božena furt na mě něco ukazuje. Tak... Paní Tlučořová, prosím vás, nesmíte zasahovat, nebo vás vykážeme ze sálu. Já jenom zkouším, že jo, zkouším, to jsou pro mě, že jo, různý takový variace, tímhle stylem prostě, že tímhle stylem prostě bych na to mohl přijít, že jo. No, já si myslím, že už ale to bude muset teda ukončit, protože už je to neúnosné, takže já už nevím, jakou možnost teda co udělat. No, pane Tlučoř, my už teda vás budeme muset zbavit asi všech teda regulí soutěžní no, a budeme to moment. Muset asi to vzdát. No moment, a proč bych to měl vzdávat? Tak já nevím, máte vy nějakou možnost? Nebo máte nějaké řešení? Já už teda nevím, já už jsem všechno vyčerpal. No, nikdo se k tomu nechce stavět pozitivně, každý o toho dává ruce plyč, já to chápu, jsou to velké peníze, ale už opravdu nevím, co máme dělat. Já bych věděl. Prosím. Já bych věděl. Prosím. Hlejte, zkuste zavolat jedno číslo. Já vám ho nadiktuju. No, prosím. No. Ten by to měl vědět, jak dá. A to je kdo? No, to se rozvíte. Tak prosím. 4, 3. No. To mu budu ukazovat, jo, to je tajný. Au, teď jste mě vybrabčil pod stolem. Neukazujte pod stolem, prosím, jste mě vybrabčil. To je tajný. A tak ty, to by to já nemohol. Vím, ale jste mě úplně ohrozil. Takže na chvilku teď, pozor, dívejte. Zase pod stolem, pojď. Au, prosím vás, ukažte večer nad stolem, mě vybrabčíte, prosím nemůžu vás. Nemůžu, aby lidi viděli. Neúnosné. Teď, dívejte. Dobrý, a už to vím. Tak. No, tak. Dobrý den. Haló, tady televize, kdo to je? Kotek? Dobrý den, já se vás zeptat, máme tady takový... Aha, vy už je víte. Ano. No ano, nevíme si rady, nevíme, co dělat, jako protože už je to opravdu neúnosné, je to čtvrté kolo a je to bohužel bez... Jo, vy o tom víte, ano. Ano. Ne, neřekl to, ne, víte, že ano. No má dvě možnosti stále, ano. Jo, vy o tom víte. Mhm. Je takhle? Ale to přece... Jo. Až takhle, že by jako... Mm-hmm. No byl ve straně asi. Já nevím ty věci, to už bohužel. Ne, to se neříká životopisně. Ano. Mhm. Mhm. Aj, no... Ne, neřekl nic, ne. No, teď víte, ano, víte. No tak dobře. Tak děkujem, pane Kotek. Tak co?
Tak můžu vám z radosti oznámit, pane Tlučhoř, že podle pana Kotka máte i tak nárok na 1 000 000 korun českých. Já vám gratuluju. Tačko! A tím naše soutěž pro dnešek končí. Za týden nashledanou. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Taťko, kolik zdal tomu taxikáře, prosím tebe? Jsem to zaokrouhlil, ne? No ty jsi zaokrouhlil, no na 500 korun, taťko, co je? Máme peníze, sice jsme milionáři, ale co no, je? Prosím tě. Přátelé, buďme velkorysí. Přátelé, buďme velkorysí, nedá se nic dělat, to... No je, no, jde, to si dám líbit tohle. Už jak svinku to vypadá, tak... No, Laberty, te. No to je nádherný... Laberty. Takový je v Paříži pouze jeden. Je to kousek od centra, já jsem tam byl třikrát, ale to je to si přátelé pošmak. No to takové speciality. No co je? Máme počkat, až budeme uvedení ke stolu, no to snad... Dokud jste uvedení, no, děkujeme předem. No to, no tak snad počkáme, ne? Tak... No to bychom čekali. Haló? My jsme to objednávali snad, ne? Tak, haló, to snad nemyslíte vážně tohle, že tady my tady máme čekat, prosím, nebo prosím, to? Dobré, no. Dobrý den, prosím, no, vás, trošku tiše, prosím. No tak ne. Snad jsme tady, ne? Tak... A vy jste se objednávali? Vy jste... No samozřejmě, že jsme se objednávali. Ano, no, Tlučhořovi. No. Milionáři přece, vy jste se nedíváte na televizi, přece jsme dostali peníze. Takže... Ano, na 8 to mám na večer, 20 hodin, pojďte dál, prosím, pojďte sem. Máte dvě možnosti, buďte ten stoleček u toho volotrysku, anebo tady... No, aby jsme nebyli tak nějak rušení. U toho akvária, prosím, ano. Spíš tak, jo, takový intimno, kde by bylo a... To je tady všude, prosím, to je tady, prosím, všude. No, jsem zvědavej. Já bych řešil přímo, to radši prosím. U toho volotrysku, no to bude takové přece no, jako malinko. No, prosím, to bude furt, to budeš furt chodit na záchod, se ti bude chtít. Ale no ne, ale koukněte, jak je to překrásné, to dělá takovou zvláštní atmosféru, že se třeba někde u Niagarských vodopádů, ta iluze k tomu jídlu je dokonalá. Ale prdlej se, abych chtěl tamhle. To má buňky. Já bych chtěl tamhle. No, tak točku, já nevím, tak... Tak a co tamhle to, tak hezký místečko by to bylo hezký tam na tom rohu, u toho obrazu, co to je, to je obraz, no co to je, to jsou takový obrazy, co to je. Čáranice tam je. Taková čáranice. To je, prosím, je to tady dobrouce, je to Picasso, je to. No, já tak někam jinam. O nesnáši. Kdyby to na nás padlo. No je. No přátelé, já si mě už je trápně za vás. Já si sednu sem, já tady si sednu. Prosím vás, to je pro personál, pouze to je pro klozet tady. Jo, takhle. Na klozet půjdete, prosím, tady? Ale ještě ne, babo. No dovolte. Prosím vás, klid. Jsou to milionáři, paní Čtvrtníková. No hlavně, abyste taky poklubili. To jsem zvědavá, jak se poklubit milionáři. Pšš, no. Tak prosím, pojďte tady. A co byste říkali tomu místečku? To je to velice pěkné. No to mektala. Ne, prosím vás, nechte to být, prosím, je to pěkné místečko, pojďte se tady, hezký pohled na malou stranu, překrásný pohled na malou stranu, na Hradčany. No, tak tady to je pěkný, tady to je pěkný. No, tady je to hezký, tak jste takhle. Tady je to hezký, no, taky můžete vyčistit ty skla. A vy tu máte? To je matové sklo, prosím, to je matové sklo. Jo, takhle, jo. No, ale že to má takový domodra celý, to jako. No, je to nějaký modrý, no. A vy tady jako tam už někdo je, že tady... Ne, to už je prostřeno pro vás, prosím, to je připraveno, prosím. Jo, takhle, to už je hotový. To jsme volali, že jo. To u nás vždycky ve školní den, tato děti se tam vždycky nadspadnou. No, synke, bože, no. No, přátelé, tak se pořádně... Děkujem za hezké uvedení, to víte, jsou to z matky. No, my jsme zvykli na takové spíš čínské restaurace a na...
na bengalské restaurace. A tady dělají ti polštáře, to snad jste tady měli nějakou válku nebo co v polštářovou? No ne, to je prosím, to je kvůli pohodlí, aby se hezky, aby se u nás prostě cítili jako doma. No takhle to tady máte. Prostě, jako doma, no mě to vadí, dejte to pryč. Jak si přejete, prosím? No jo, to je teda hups. No jo, jo. Já takový nízky, ty židličky jsou nizoučky takový. No, jo, tak... A to se dá posouvat, prosím, to se dá posouvat. Je to záleží na velikosti, prosím, pojďte se na to, my to máme speciálně, takhle to máme. No tak mi, dejte mi to vejš trochu. Trošku víš, ano, takhle, tak. No já bych taky chtěl trošku víš, mi to dejte víš, takhle. Já jsem trošku níž. Tak počkejte. Je, jako. Teď jsem to sjelo dolů. Je, počkejte, to se musí utáhnout, takhle, to se utáhne tam, takhle. Ne, musíte být trošku... Já pracuji na manželovi teďka, počkejte, tak takhle asi, prosím. No, dejte jí níž, mě to vadí takhle, když jsem na úrovni. No, a já bych abych vás na úrovni s manželem. Ne, ne, to nechci, dejte tě právě níž. Já jsem trošku menší, tak nemusí dát trošku víc. Ne, je lepší, když, no lepší, když jsi dolej. Já mě to nechci, na mě nešajte, prosím vás. Takhle. Ale teď tady odsaď vidím krás. No, jdete mi trochu víš, to žedli. Ne, nechte jí tam. Víš, abych já nic nevidím, teďka vidí, já nevidím. Tak to je nespravedlivý, teďko. Takže takhle asi nějak. Trošku ještě víš. No, to je zase moc vysoko, trošku níž teďka. Trošku níž to dejte, tak. No, takhle, tak asi, jak se říká, zlatá střevní cesta. Střední. Já myslím střevní vždycky. No jo. Koukám, že tamhle máte zbytky klavíru, ne? Ne, ty kasy, prosím. Tačko, to přece to se kasíruje potom, že jo, to tam se kasíruje. Jo, kasíruje, jo, jo, vím, to je elektronické klavír, no jistě, no, ale... Oni byli jdou v zahraničí, takže jako nemají ánong. Tadle značka jako není, oni jsou teď lepší, jo. Takže prosím vás, já bych jsme se maličko, jako jak se říká, odlepili. Takže prosím, můžete dát trošku, ještě přece víš, takhle trošku, pane Vrchní, trošku přece tak já vidím, já to takhle, no, to je ono. No. Já, tačko, podívej, jak je krásně vidět, jak takhle na těma Hradčanama zapadá. Podívejte se. A my to překrásný, taky nejsme nejlevnější podnik, ale za to se platí. Pojďte se na to. No zapadá. Samozřejmě. No jistě, že jo, to musí být takhle samozřejmě. Já jsem se dověděl z Bedekru, že jste vynikající restaurace, jedna z nejlepších Prahy, tak se těšíme, protože já jsem opravdu, jak se říká, chuťový, mě říkají chuťový Rembrandt v podstatě, takže mám všechny ty chuťové buňky připraveny k obrovskému chuťovému orgazmu, bych to řekl asi takhle. Takže, přátelé, můžete nosit jídelní lísteček, může být klidně ve francouzštině, já umím francouzsky, takže to nebude problém. Prosím, jak si přejete, takže ve francouzštině, prosím. Tak, prosím. Já vám zavolám, prosím, kolegu, já ten vás o vás postará, já teď mám nějaké práci jako vedoucí, musím ještě něco zařídit, nějakou, mám tam nějakou výpravu. No, teda řeknu ti. Jo, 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 pěkný, to víte, že jo. Pěkný, že jo, hezký no, to je tady, no. Dobrý, no. Podívej na ty akvária, všude takhle. Těch příborů, co je. No to je samozřejmě na předkrm, ty menší jsou na předkrm, ty příbory, a ty větší jsou potom samozřejmě na hlavní jídlo, na polévku, a tady jsou ještě na dezerty lžičky připraveny, to je všecko takhle, že jo. Tady. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. A vás tady vítáme. Je vy voníte? Restaurace no, La takže... Partité. Prosím, takže, trváte jídelní lístky. Jo, já mám ve francouzštině, já to můžu překládat celkem, jste zbytečný. Stačí jeden, ne? Ne, prosím. Jo, takhle to dáváte všem. Jistě, prosím. No, jistě, jdete mi vybrat, také. Prosím, vy také. Jo, a to, já, to je ve francouzštině. To je, aha. Já to přeložím, prosím vás, klid, pane Vrchní. Takže já, takže mám lišimi tyhle, no, tak to je báječné, to jsou speciálně takové jako předkrmy, jako špekové jako knedlíky, a jsou malé, oproti českým knedlíkům jsou velice malé, drobné, a je to vlastně jako rybízové, takové, jako, jsou takové jako rybízek v podstatě, a jsou velice chutné. Jestli, že to je ano, tak ne? Nebo... Jaký jsi to říkal? Rybízový? Takové špekové malé knedlíčky ve formě rybízu, prosím, takové, to je jako předkrm, prosím. No, prosím, to se mýlíte. Ano? Mohu upozornit, ano. Že to je špenát. Jo, tady čárka, to přehledu, to záleží na čárce, už se pošle spletete, že? La vision. Já myslím, la vision. La vision. Já, to je la vision. No jo, tak... No jistě, to se splete hnedka. No víte. No jo, koukám tady. Ujlej, soj, oj. Ty veš jak pes, když seš lístek, to je hrozný, to je hlady, už pomalu, ne, tohleto. Ujlej, žojlej. Jak? Ujlej, žojlej. Žolilej, jo, to jsou ty vrabčí výtrusky, ne, smažené, ne? To není ono. Ne, prosím. Necete, prosím, ne. To je humorová polévka. A, já jsem se jo. A tam je, on tam je, jak se říká, jo, on tam je středník. No, vy jste to udělal v středník ve slově třeba. Jo. No, vidíte, Mirečku, tak to je vaše francouzština. Co je, Mirko, tohleto tady?
No tak to jestli můžu doporučit, že to mi pan Mrchní se mnou bude jestli souhlasit. To je znamenité. Ano? To jsou skrůty, ale to jsou skrůty jenom, to jsou hlasivky, vyrvané skrůty, které jsou jenom osmažené a jsou jenom jemně posypané karim a jsou na takovém speciálním zálivu, které se dělá z výtrusů, řípků, řípých výtrusů se dělá, takže to je taková delikatesa a pokud můžeme to dostat asi 3 kremy, my jsme měli jak všichni, přátelé, jako možná bez předkremu, to se nasytíte. Já to... vás malinko poopravím. Prosím, ano. To je, prosím, svíčková na smetánu. Ajejejeje. Víte, já jsem si myslel, že to lažete, ale ono to je jako smetana. Lažete. A já myslím, že to je vítrus. A tak to je smetana. Ne, to je svíčková. A tak to se jde. Ale pikantní, skutečně. Jo, pikantní, je, dobře. Tak teď já už dovolíte, já bych vám nabídla. Děkuji, tak jsem to doporučil, takže, pane. Takže prosím vás, sírová vlčí krev. Ježišmarja, to budu být na měsíc. Cože, po čem? Mohu doporučit také krab a la Edith Piaf. Krab. Gabénový vírus v rosolu. Je to báječné. Co to je, Ježišmarja, co to je všechno? Ještí mozek. Ježiš, to je jak v pitevně tohle, to si připadám, to není jídelní lístek, to je pitevna, pro boha, to je hrozný. Prosím tě, nech toho, a víme, jestli můžeme vybrat. Jo, chtělo by to něco takového ostřejšího, jako no, aby tam byl peps, nebo něco takového. Skandovaný. Prosím. S jakým skandovaným? Co máte, někdo skanduje máslo? Ale skandovaným, bože tak. Můj, jaký skandovaný. Skandované máslo, ano, to bych si dal. A pak si dám tady, co to je to? Jehnečí tlapa. Je to bych si velice rád dal, tlapku. V borůvkovém zálivu. A to už je dezert, už tomu dezertu. Aj. Na trestší způsob. Ne, prosím, to není dezert. Ne, to není dezert. Le dessert je tady. A, tady jsou dezert. Ano. Ještě hlavní jídlo. Sladké lapele, Madame Pompadour, no to je báječné. No, tak ty to... už nemáme. A, tu už došli. To se dělá, to jsou minutky. No jo. Nejsou, víte. Ne, já se zase pletu, já jsem dneska nějaký popletený celý. Včera nám došlo, protože my to vozíme, víte. Zpětuju z Paříže. Z Paříže, ano, ano, ano. No, tak to je mražené, ale ty bych nedoporučil. No to. Čerstvé lapele jsou nejhorší. Ano. No jo, to jistě. No jo, tak teďko, já už jsem zase něco mi dejte, já už jsem hladová, jak my jsme teďka, no máme hodně peněz, tak to můžete klidně... To. Tak já si dám teda něco z toho, no... Já si dám trojku mi dejte a tu sedmičku třeba, mě už to je jedno. Jak jste říkal, ta mořská potvora taková. Langusta. Krab, ne? Krab a la Edith Piaf. Krab a la Edith Piaf. No asi ano, že jo? Tak no to tak já bych si dal tu. Tak a to neměníme, ať je to přijedou jako u nás ve školní jídelně, já taky. Takže a se najíme všechny tři. Třikrát ten krab a la ta Edith Piaf. Budete si přát nějaké víno? No já bych nějaké suché, výjimečně suché, dobré víno, nějaké z provencalské oblasti. Máte tam něco z provencalské oblasti? Z provencalské oblasti tam máme Lamizie. Je to je víno, a to máte? Ano. Jaký máte ročník? Ale počkejte, já myslím, že ročník 14 byl velice, velice nedobrý. Není to vám ročník 14? Ne, prosím, to je ročník 1910. A, tak ten byl skvělý. Ale ten mi nechutnal. Ne, ten nebyl tak dobrý, Mirko. Ale co ty by? Ten byl nakyslej a mě z toho potom šla šťáva pryč. Tak jestli byste doporučili něco jiného, tak si... Já nevím, jestli tam máte ještě tady nějaké to... Takže mohu doporučit to. Porcky máte, porcky? Jistě, samozřejmě porcky. Tak porcky si dáme. To je takový ten sladký, že? Ten sladký to porcky, že? To je takový sladňoučky. Tak já bych si dala trošku toho takový ždibínek, jenom takový... No, takovou maličkou, takovým takhle nachuděnom. A tatka ta se dala taky malinko, aby si nebyl opitej, tatko, abyste nemlátil hlavou o stůl za chvíli. No, tak vy mě přineste tam to Lamizie, jak jste říkal, ten ročník 1910, jo? Já to bych nedoporučoval. To byla chabá sklízeň. Jo, no tak když mi do toho prdne zelenou, tak... Jo, tak to je pravda. Prosím. Nic, ne, doneste mu nějaký víno, ale mě, ať to je čirý víno doneste. Ano. Tak jsem zvědav, jak tady se ukáže, to, no to noblesa to je teda, pojďte se, ale že tu skoro nikdo není v tomhle podniku. Ale kdo na nás kouká? No, co? No je to... Vypočkej, jdete. No jo. Tačko. Co ten tady dělá, pojďte se, tamhle jde. No jo, no je tam... No to je ten bubák tvůj, ten kamarád, no to je dobrý tohleto. To mě kejvá, no tak se podívej ty. No, no jo, Petr. Se díví, že tady sedíme. No jo, Krupka. Krupka, ale kouká.
Kýlka, no, něco. Igletovej pitlík z nádraží, no. No, něco, to, no, jsme tady. No, poču mi, co? No, máva. No, tady, vy. Nebuďte nápadní, přátelé. Buďme trošku lidi, musí to jednou nahoře. Vidíte, jak se máme, jak jsme nahoře. Teď jsme nahoře, no, tak zase budeme třeba někdy dole. Buďme, přátelé, blídní k těm chudákům, těm nemožákům. Buďme k něm blídní. Pane vedoucí, jestli jste podnik na úrovni, tak laskavě koukejte vyhodit, jo, já nechci prostě ten utrácet zvíjet peníze, abych se ani nemohl na večeře slušně, jo, ale ten obejde. Co máš, Páťo, my se známe, rozumím. My se neznáme, hele, tu, prosím, jo. Pojďte sem, nebojí starý muži. Smrdí a... Tady máte ode mě malý příspěvek na váš život. Ne, Páťo, co znám, to mne, ty to mě, já na se ulípe, ale to má, vedoucí, ho neznám, no, opravdu. Co mě, co? Tak zbyl a to takový chlap, co má sílu, bych neřekl, ten byl takový jako tětínek a najednou jsem takovou sílu a dal mu teda. Tak jsem nemá líst, ty jistě, že? Výložně otravoval. Teď jsme jiná galerie, jo. Teď jsme jiná skupina. To se nedá nic dělat prostě, to musí být nějaký rozdíl, já rozumíš? No. Takhle mám hlad, že bych sežrala třeba i Segedin. No, musí být, to tohle nějak nejde. Odstup, rozumíš, musí být. Přátelé, nemáte gastrogel, mě začíná pálit žáha. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. No to je dost, taťko, prosím tebe. No co je, z hospody, opitej zase, no to je. Bože můj, prosím vás, to je takového hluku v tom bytě, to je strašné. No taťko, zase si napitej, co jste to vypil. Nemůžeš tak se chovat, když máš peníze, tak nemůžeš to všechno rozvyprovat do tvého stánu, všechny peníze a do stánu dát. No pojď, já šetřím, já se skupila, ale taťko, co tomu říkáš, pojď. Koprimusu, dej mi pusu, jakou primusu. Pojď mi teďka, jak mám brilliant, jsem si koupila brilliant. Prostě ty budeš mít. A já ho mám i na noze. Jo. Na prostředíčku nohy jsem si pořídila brilliantu, jsem tam viděla v tom pořadu mít, v televizi. Ale to budeš mít brilliantu, kam budeš chtít, si to můžeš dát. To si můžeš dát. Menečku, neházíte po mě ten kaviár, teď to je hloupost, neházíte. Já si tak hraju, jako ve Versajském zámku si hraju. A ještě, že se chodí líbí, tak máme něco a musím jít, Mirko, jaký sedni, něco a musím jít do rodinu. No, taťka moc, taťka vyhrál, taťka můžem lovit, díky taťkovi máme milion. Očkej, to milion to nic není. Co to je milion? Dneska to máš pryč. A co jako, co máte nějaký, co? Milion. A co mít takhle? 2 miliony. A co mít 4 miliony? No, co by, to by bylo? 50 milion. To by kotkovi kukli. Tak něco ti řeknu. A co jako, ty víš jako máš? Vím. Jo, no, to jsem zvědavá, tak mluv ty. Něco ti no, řeknu. No, tak povídej. Ale? No samozřejmě. Jo?
Nějaká černota, nějaká levota. Prosím, nějaká černota, ty seš tak černo myštěný, to je jichu. To, to víš, že jsem měl taky podezření. No, a co jako, co tak no, no, co byl jsem u lípy. No to jo, tak já to vím, že jste byl v kostele. No. No tak to jasně, že jo. Je... Počkej. A teti tam přišel, od Krupky to mám, jenomže Krupka. Krupka je v nemocnici, prej, je to pravda, je, hmm? Jako tam zmlátili ty restauraci. No, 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 tak on tam právě Krupka s ním měl mít sraz. A protože tam Krupka nebyl, tak jsem tam byl já. A co, jako, co si myslíš? A on si myslel, že jsem Krupka. Jo, takhle. A já jsem, jo, já mu neřekl, že jsem, kdo jsem. A on ti myslel, že jsem, a říkal, že to už má připravený. A co, jako, tačko, tak mlouvko, nás tam jdeš to vylezete, jak... A já říkám, dělám Krupku, jo, tak jsem dělal, a co, no, jako, že svým o tom. A on říkal, že to klaplo a že už to mají vymyšlený a že to mají i hotový. Na co, tačko? Nějaký stroj, takový přístroj, jo. No, že no, když no, do toho dáš peníze, jo, no, tak za, prostě ono ti to udělá další peníze. On mi to vysvětloval, no, že to je, no něco, to on, tiskárna, mi, to, přátelé, on mi to vysvětloval, prostě říkal, že ale to... Ale budou to pravý no, peníze, jo? No, koumali nad pravý, tím a teď to právě no, myslel, no, no, no pravý, no. To, že to znovu udělá pravý, no, ano, no tak to je rozdíl, jo, to právě, kdyby dělal falešník, tak to by bylo, to by byla chyba, to by no, bylo trestně stíhatelné. No to nedělá falešník. To by si Patrik pošmáš. No to viděl, a co pak jsem tak blbý, nebo co, abych jo, si byla falešník. Ale máš to tak, zajištěný falešník od toho člověka, že no, řekl to tak, že to bude upravit peníze. No jistě, tak to jo, tak to jo. Ale to klapne. Prostě do toho dáš peníze a ono to udělá další peníze, rozumíš? No a, jako, a to jako se musí někam zatím jít, nebo to se musí... Ne, on sem přijde. Teďka, dneska, ne? Já jsem... Tačko, jo! On, ale pšticho! No to víš, jako já, jako já. Nesmíš to nikomu. A kde to máme? On sem, já jsem mu říkal, helejte se, bydlím tam a tam, jo? A on si furt myslel, že jsem ten Krupka, víš, jenom že... No přátelé, to není špatné, to no, znamená, že my budeme vlastně ještě 800 tisíc máme, že? No kolik má? No. 800 tisíc no, nás bylo, no, no. Máme koupit no, svinový záclony a nějaký zlatý, no, tady Boženka si koupila zlatý mistr. Já jsem to no, počítal, Mirko, vem si, že když tam teď, jo, teď tam máme 800, no, tak, budeme mít tak tolik, máme no, jednou tolik. No, teď, a když tam potom ještě dáme těch jednou tolik, jo, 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 tak budeme mít ještě jednou tolik. A teďka, přátelé, pozor, kardinální a, otázka. Kolik no, za to chce ten chlap? Kolik za to chce? No, tačko, jak to je drahý? Co říkal? No, co říkal, že se s tím nějak domluvíme. No, tak dobře, no tak dobře, tak jako, ale no to víš, že asi něco, peníze, no asi, asi něco bude chtít. Tak ho zvoní, už je tady, to je možná, on už zvoní, už zvoní. A jo, tak, tak, no. Je to seriózní chlap, tačko, počkej. Já... Prosím tě, no tak s kým asi no, se stýkám. Já myslím, že to s Pátěma no, to na tohle no, čuch, Pátěma, čuch. No víš, že hele, já ti něco řeknu, no, no, to já zase poznám, no, no, jo, kdo, no, jo, kdyby něco no, falírovalo, no, tak, to tak to já zaslím. Tak už zvoní po druhý zvoní. Tak ticho. Teď zvoní jak divej. No, no, divej, no, divej. Počkej, já jsem upravená vůbec nic, já jsem trošku, já mám to Miss Dior tady někde, já to na sebe vyleju a bude to. Tak. Dobrý den. Je to všechno? Já jsem Novak. Upravený, pojď. Dobrý den. Pojďte dál. Dobrý den. To je moje Božena žena. Božena Tučeřová. Jan Novak. Pane Novák, pojďte dál. Takový typický český jméno, že jo? No, to je to, Hýl, to je Hýl, to, je to. No, Hýl, tohle, no, ono. Možná, že mě znáte. No, ne. Nezná asi, no. Tak... No, pojďte, to... jo. A to je ono, to je ta věc veliká, ta, jo, ta bezna tady... veliká, to je ono. My už to všichni jako vědí. Vy jste je poznako, vy jste řekl, já co? Jsem jim už jim to řekl. Co všecko toto jo, obnaší, jo, toto, ano. No, no. A hlavně, já jsem vás, to jsme se ještě nedomluvili, teda, aby jsme jako hráli Farplay. Já bych se ráda zeptala, jako kolik za to. Možná, že vás překvapí, je zdarma. No. No to není možné. No, prosím. No, já to dělám dobrým lidem. Dobrým lidem toto vyrobím, dobrým lidem dělám toto. To... Já nosím, mě říkají taky, děda mraz Žižkova. Já roznáším radost
A dary. To je hezky. A víte, že se to už málo se dneska vidí. Málo. Opravdu. To člověk vidí ten vzácnost. Tak to každý, všichni chtějí to peníze, hned kolik zaplatí. A každý hnedka vysoli, za každý prd by hnedka brali, že jo, a to je úžasné, že takhle. To je hezky. No je. Tak kde to máte? Protože srdce, důležitý je srdce. Tak moc, a když má člověk srdce, tak a ten druhý taky má tak srdce. Tak to dostane sliny, mlč. Tak. Co? Dostane sliny. Ale prosím tě, ty tomu nerozumíš. No prosím vás tak, ale byste to uspíšili, prosím vás, tak to ukažte to takhle, no to. Tak. Tak to je ono tohle, to? Ano, to je, to je to. No jak si, já jsem mu říkal, oni mi furt nevěřili, říkali, že to. Tak řekněte jim, jak to funguje. Princip, dáš jednonásobek a dvojnásobek vyletit. To. Jako, že. No. Jo, tak to. Jo, tak. No dáš tam, jak jsem říkal, dáš tam a pak to vyletí dvakrát. Slušně, takhle. No. Vy máte kolik? 800. Tisíc. 800 tisíc 800 máme. 800 tisíc máme, no. Přineste to někdo. No, já to tak mám. Potom ještě, tak to ještě. Teď to mám balení, zabalení. Noviny. Tak. A? Špígl. Tak, hlejte se, jo. Tady to je. Tak. Já to. Románečka, jo, nic, jo. Já to přepočítám. No, přepočítejte. No, je to 800, že jo. Jo, vlastně. No, je to tam, dám. 5 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000,
Ano, ano, dobre, dobre, dobre. Je to, že jo? Ano, souhlasí, ano. Souhlas. No. 800 tisíc, to znáte. A teďka co jako bude? No, tak, aby to dáte sem do tohoto trichtýře. To je speciálna ja. No, to je takový, jako... A to, ano. A to zabud... A tvior komunikácií digitálnych strategičných. A teď... Jak? No, to už je strategičný. Ano, taky, taky. A to co jako ten... A, že to nemá žádnou ani jako šňůru na proud, nebo jako nic to tady není? Ne, o to funguje na sluneční energie. Aha. Ona se přemění, ona se v tomto tamto trakte, toho samovárného chudožného strajatela, ona se přezmění v cyklický imperátor geniální zrůdnosti. Jo, takhle. Aha. Já nevím. Já, no, ale to je asi něco odborné, já to mi jako tak těžko posoudíme. Ale víte, co mi není jasný? Už to tady nebylo dřív, že jsem, že jo? Ono to bylo. Jo, bylo, jo. Ale jenom nahoře. Jo, takhle. No jo, no jistě, a proto? No jistě. No to je. I tebe. No jistě. Komerc. Aha. No jistě. Banky. No jo. To se to potom, že jo. I kampeličky. No jo, to je jasný. Nebudeme zdržovat. No jistě, nebudeme. Takže. Pojďme to tam hodit rovnou. Tak vy si to už, vemte si to a dejte si to tam, no. No. To? Prosím, sledujte. No. Do tohoto centrálního tvora. Ano. Zapnu. Baterku. Zapnu baterku. Kterou baterii? Mám baterku. Tak, baterka, no, víte? Kouká nějaký šlauf, nebo co to je? No, to je šlauf od baterii. No. Zapnu baterku, až... Svítíte mi do očí. Do očí mi svítíte. Ano, nejdřív do očí. No. A ta energie nabíje z oči do stroja. Aha. Ještě vám? Vám? I mě, prosím, ano. Je, nic nevidím. Nemůžete díl klidně na mě svítit. No. Je to stačí. Stačí! Je to stačí. Mně to nevadí, takže. No. Dobře. Takže. Děnky. Yes. Do otvora. Víte, klika. Mhm. Napadá. Tak to je úžasný. No. Úžasný. Počkej, no. Točím? Mám něco připravit? Ne, nehybaj. Až to bude padat, tak jenom... Dobře. Jedna minutočka. Minuta. Jedna minuta. Potom... Tak to půjde, jo? Z tohoto centrálnova tvora. Jo. Děngy. Další je. Mhm. Pravý je. To znamená 108. To 80. My jsme to počítali, mělo by to dělat, čili 800 tisíc a 800 tisíc, jo. Takže to je
Kolik jsme to počítali, Mirko? No přes milion, to je přes milion. Samozřejmě to vůbec. No, a tady nemám tu. Tišina. Ticho. Potom minuta musí, jedna je minuta. Čili musí být ticho. Ticho. Zajímavý, že tam nic není slyšet. Je to diody. Diody. Aha, jo, takhle. Katiody a neonty. Rapotovat. Tišina jak myška. Jak myška. No jo. Tak dáte si kávu. Pššt, počkej teď. Gotovo? Jo. Moment, co to musím. Baterka? No, klidně, můžete. No. Baterka? Mm-hmm. Já, no, vidí mě. Mám úplně kolik mezi očima, takhle kolik ve očích. Tak, a teď by to... Já už něm. Co to? Jaký problém? Ne, že se stalo pobře, že já vždycky vychází a nenom. No. Ono se to asi nějak zaseklo. Aha. Že tam nastala... Jo. Asi... Můžu zavolat si? Zavolat od vás? Kontakt, ne? Jo, můžete. Spas, děkuji. Nemám to takhle trošku... Nesají na to, no, nesají na to. Skažete, centrála? Pláro centrály nějaký. Já pracuju na tom a mám další akci a stalo se taková věc. Ono se zaseklo a dioda kationt, aniont do seba a práva. A doniesť. K vám doniesť. A nemožno prejít sem k Kľučhořovi? Ešte tak ja mám tady vercajk, sa na to môžu podívať. A on má speciálne zaradenie. Jo, takhle niečo, aha. A mne mrzí, velice mrzí. Tak spasíme. Tak to, no, mě velmi mrzí. Tak to vypadá. A co, jako, co se stalo? Nám to, jako, my jsme jednoduchý v těch věcech, my se nevyznáme v té elektronice. Jako no, počkej, bože, no. Je mi to jasný. Vysvětlete, co se stalo. Tam jako, došlo k nějakému zkratu, ne? Nebo zkratu, asi no. Je to, jak jsem pochopil z vaší řeči. Přesně tak. Je to tak. No, tak jsem to poznal. No. Nastal zkrat. Zkratná spojka. A ono se to celé, já teď ale mám problém. No. Co? Já to mám, mě to těžko říká, těžko se mi to říká. No. Já to musím donést na centrálnu spojnicu. No jo, no tak to se dá dělat, no to jistě, že jo. To je vyloučeno. Ale vyloučeno, oni říkali, že to nejde, jistě, mají dělič. Speciální kontaktní čočky. No jestli, to, protože k tomu potřebuje být nějaký tyhle ty vybavení, že jestli to tam máte. Ano, no tam no, jedině místo. No halite, samozřejmě, halite, když jde o takovýhle prachy, no tak samozřejmě tu hodinku počkáme, ježišmarja. Půl hodiny. No ještě to, no prosím, a půl hodiny, kde vyděláme, prosím vás, další 800 tisíc. My za to dělali léta. O půl hodiny to nás nezabije. Samozřejmě. Helejte. Já vezmu stroj. Jo. Jsme tady, čekáme. Jo. Čili ano, za půl hodinky přijdete, no. Ano. No, tak fajn. Tak se hlavně, ještě se to vyřešilo. No, samozřejmě. To a jako, máme tam nějak hodit klíče, nebo my mám, abyste, no ono se musí už zamykat teďka. Víte, co, my vám dáme klíče. My vám dáme ještě, abyste nemuseli se odvírat, nebo abyste nemuseli chodit s klíčem. Jo, tak to, dobře, abyste se domů otevřel dům. Tady máte klíče, jo. Aby jsme to, no. Tak. Takže za půl hodinky čekáme. Za půl hodiny budu. Dobrý. Dobře, tak to vezmu. Tak hlavně to se... Tak fajn. Tak jo, dobře, bude. Za půl hodiny. Věříme. Za půl hodiny bude. Jen chlap má srdce, to je vidět. Vidíš to a zadarmo nám to udělá. Ale to je teda šance. Protože... Poprvé ta tvoje hospoda je k něčemu dobrá, tačko. Poprvé v životě jsem si říkal, teda to je opravdu... No přátelé, to je něco mimořádno. Ale víte, co je úžasné, že dva faktory jsou úžasné v tomhle. Za prvé, ten člověk se nevzal halíř, to je jedna věc. A za druhé, ty peníze nebudou falešné, to je fantastické. No, to jsou prostě atributy, které nám říkají dobrý den, to je prostě něco úžasného tohleto. No. To znamená, že my budeme mít o dalších 800 tisíc navíc. Jo. No, to je to.
A když tam tamty hodíme, tak zase bude zase. No to se dá kumulovat, no, samozřejmě, to se dá na tom pracovat, že jo? Akumulačky. No to se, no jistě, Paťko, já jsem úplně celá, já jsem celá říčná. Jak tomu říkal, dvojče, viď, nebo tak nějak? No, že to zdvojuje ty věci, on říkal jako, že to zdvojuje. No jo. Paťko, já, tak už za půl hodinky budeme skoro dvojnásobný milionáři. Tolik štěstí najednou mě snad praskne aorta. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, anebo byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. No přátelé, týden uplynul a zatím pořád nic. Říkal za půl hodiny, že přijde a... No Mirečku, já nevím, tak ale tak to se asi... Já už... Taťko, nezavoláme tam, co myslíš? Teď máme přece telefon. A máme telefon, nám dal přece kartičku s číslem, tak bys nám mohli zkusit zavolat. Ale prosím tě, tak přece jasně říkal, že se to porouchalo a že to dá dohromady a že přijde. No tak... No on, ano, bože, jistě, no tak... No, tak jako zase víc. Už já vím, že jako on... Ty to je taky, to je složitý zařízení, no, jsme to viděli, že jo? A... Jestli tam jsou ty anionty a ty kationty, no tak to víš, to trvá, to nejde, to je horší jak kompjutru. No já se pokusím, já vím, že slušnost je tam nevolat, ale po týdnu mi připadá, že už by bylo logické se ozvat. Aspoň no jo, ale bude si myslet, že na něj naléháme, nebo já nevím. Totiž tak... tam je jedna věc, Mirečku, aby se nemyslel, že si myslím, že to je nějaký podvodník, a že aby si nemyslel takové nesmysly, jako že jsme nějaký podezíravci, no hloupí, to jako ne. No jistě, si myslíš, že ho budem podezírat. Mirečku, bude ten kaviár nebo ne? Já už nemůžu, já jsem tak přijedený toho kaviáru, já už nevím, taky nevím. Ty měli je zajímavý. Tačko, chali se ti šampus na francouzské, tam to máš. Jak to můžou dát dohromady stejně? No to víš, to jsou dneska věci, když se jezdí. Dneska jsou prostě věci mezi nebem a zemí. To člověk čte v těch odborných časopisech, co se všechno dneska vymyslí. Hele, počkej. Stroj na počasí už, no. Pomalu. Kdo byl v noci vzhůru? Co když volal v noci? No já jsem nezamouřil skoro oči, já jsem spala půl hodinky, sotva jsem spala. Jo? No jo. Zítra máš službu. Patrik má noční, ten tu není, no. Že jo, teďka celý týden má noční Patrik. Kdyby ten... náhodou dneska nevolal, tak v noci máš službu ty. No tak, já teda počkej, já... Já přátelé, já to zkusím ten telefon, já to poprvé zkusím. Já to zkusím tam zavolat a uvidíme, co se ozve. Nejmi tu. Ale řekni mu, že na něj nenaléháme, ať to v klidu jako, spraví. Ano, hlavně, aby jsme ho neznervoznili, o to jde. No, aby se zbytečně, no, víš. Nenervoval, no. Má srdce, to je. Kde máš to, no. Kde máš to? To číslo, tu kartičku. Tady mi to dal, tady. No. Jan Novák, no. Jan Novák a tady je to dlouhé číslo. To je dlouhé číslo. Jen tak náhodou, že voláš, jestli už... No jistě. Že si chceme něco koupit, no, ono přece jenom... Zatím nic. Zde nikdo není. Zanechte vzkáza. Co říkal? Co říkal? No, že tam nikdo není a že se tam má nechat zkaz, tak asi na tom dělá pořád ty dílně. No, tak jasné, je tam, ne? Tam asi... No, tak když ti říká, že... Ale ten automat, ten přece záznamník tam je. Přece. Jo, takhle. Já... No, se tam taky prase už vyzná. No.
Tak mu tam nech vzkáz, že si chcem něco, že si chcem koupit něco. Tak klaplo, už to klaplo zase, tak znova musíme vytočit číslo. Že si už to náhodou vytočit. Nemá, no nech no, mi tam vzkáz. Nechám, tatko, já to musím říct do svých mleček, je neschopný, už ten musí třeba ruka, ten má Parkinson a ten vytáčí úplně jiný čísla, tohle možná. Zde nikdo není. Zanechte vzkaz. Co říkal? Tady, Tlučhozovi, prosím vás, takhle. No, jestli, že tam někdo není a že se má nechat, ale to asi no není. Tak když ty mluvíš, tak tam je přece, ne? Že to nejste, že to je stroj. No, ticho, tak jo, ten tak, stroj. Jo, to je vlastně takhle, my už, ne, že bychom naléhali, ale přece jako se říkáme, že jako my ještě nějaký peníze máme, jako nakonec, ale že přece jako by bylo dobré, kdyby už jako, kdybyste nám aspoň, tačko, vem to. No, Páťa, o nic nejde, kamarádičku, je, halo. No, tak to už zase, tam tu píplo. Už asi klaplo, ne, píplo to, no, to už je konec, asi to znáš, že tam opravdu není, teda nebo... Zavolíte ještě jedno a my tam nechám. Mrečko, by to netožte, máte Parkinsona a točíte úplně ty čísle kotkom točíte, vy číslo omylem potom. Je to sem, já to vytočím sám a tohle to je opravdu s váma, Mrečko, je to čím dál horší. Tak. Dej mi ho. Zde nikdo není. No, dobrý den, tady je Páťa. Zanechte vzkaz. No, halo, tady je Páťa. Halo? Ty tam mluvil. Halo. Halo. Tak asi halo. Tam má ten automatický záznam. Jo, vlastně jo. No, aha, vy tam máte ten život záznamník. No, tady nic, Páťa, o nic nejde, jenom vás chcem pozdravit, jak se máte, co děláte, a tak, že jo, no, my se máme, dobře. Stručně, to vypadne za chvíličku, bože můj, jo. Stručně. A jak vy? A jo, vlastně, lid, vy jste auto, vy teďko nemůžete, jo, jasně, nemluvíte, vy nás neslyšíte. Ale jenom jsme chtěli říct, že bychom trošku těch peněz přece jenom... No to zase to položilo. Já ti říkám, že tam není, to by přece se... A lid, já věděl, že tam není, tak mu tam necháme. Tak, tak mu to řekneme, až tam bude. No, až tam bude. Tak to chvíličku přijet, třeba si někam odskočil, koupit cigarety někam třeba. Poslechne a zjistí, že si chcem něco... To víš, no tak... No jo, přátelé, no tak co víte, tak člověk jako ten taky neví, co s tím strojem je, on byl takový nejistý trochu, jemu se třásly ruce, když to bral, já si pamatuju, že se mu tak třásly ruce, jak bral ty prachy, že to vůbec celý ten stroj, jak bral, takže se mu tak, že byl rozrušený z toho, že ten stroj je rozbitý, to se mu asi nestává tak často, když to... Že to víš, že ne, no tak jemu taky bylo trapně, že jo, to já víš. Já jsem byl celý rudej takovej, co já jako odcházel, ještě klíče, teďka, to víš, já když to má tam... klíče, to má tačko, no, já vím, klíče, no. Klíče si bral. Já když se vžiju, jako že bych někam přišel, teď bych jim řekl, dejte do toho 800 tisíc, budete mít milion, no právě, 600, no. Že jo, a no. Najednou ono nic, no. Najednou by se to porouchalo. To je pro mě taková veliká, jako najednou zklamání. To je situace, no teda to tě. To není, to je najednou pro ně takové, jako... No jaj. Je to nepříjemné pro něj zaručeně. Mě to mělo bylo líto, teda ti jednu chvíli řeknu. Teda. No on měl ale hezký chlap to byl, takový hezký fešák, takový no, měl, no takový tmavý chlap, hezký, no takový. No, přátelé, já nevím, no já... Já teda, já o tom tak přemýšlím, já mám špatný spaní, jak víte, staří muži a staré ženy spí velice málo a v podstatě ten život, jak se krátí, víte, taková úvaha, takže vlastně oni vlastně ten spánek si nedopřejí, aby ten život měl ještě trošku delší, to je taková moje logická úvaha, víte. A tak se říkám, já jsem o tom tak včera, když jsem se převaloval z ledviny na žlučník, tak jo, jsem tak to si říkal... Ty, já jsem si říkal, co to je za rachot. Říkal, to zbyl ty, jestli no. Jestli to třeba to nebyl, nechci někoho osočovat, ale jestli to třeba nebyl náhodou nějaký třeba jako nedobrý člověk. Co? Nebo nějaký třeba jako oddník. Takhle víte, jestli to třeba nebyl nějaký... No Mirko, teda, co si je, no co ty si myslíš, že snad jako je to, že jsme, typická že nám... Typická česká povaha, no, nedůvěra, nevěřit. No, takovej no, člověk, morý. Srdce na dlani. Že nám to snad jako ukrát, nebo co, že poru, prosím ne, tě. Ne, já jenom tak jsem si jenom zakoketoval s touto myšlenku. Hele, já ti něco řeknu, tak já na tohle, já mám
Frňák, víš, no, to by hned okamžitě bych poznal. Jo, to mě nevědě... nikdo ještě nepodved, co ti teda můžu říct, teda, to ti garantuju, že tohle to je člověk na pravý místě, hele. Ne, já ten už jsem jenom, to... já jsem jenom malinko se pokudoval. No dobře, no, já ti jenom říkám, hele, že bych si to nedovolil. A navíc ještě ti řeknu, že to by tady neběhal, to by byl zavřený asi, ne, kdyby to byl podvodník. No tak vidíš. To nevím teda. Není, to je, hele, za toho dám hlavu do želez. Víš? No, patka, v tomhle tom se nemají lidi. To ti teda řeknu, to víš, že jo, ježišmarja, vím, jaký jsou lidi, no, to vím, jaký jsou lidi, ale jsi... zase, hele, ono no. Zase, Mirko, já ti něco řeknu, ty máš jednu velkou chybu, víš, ty totiž nevěříš lidem, a to je chyba. Ale já věřím lidem, no, ale vidíš ale všecko, dobrým lidem no, věřím. Já... Ty vidíš všecko černě. Já vím, že napsal, myslím, Březina, nevěřme nikomu tu báseň, no. Takový ten nihilismus, ale to no. Prostě se, přátelé, já člověk, no, víte, jak žije, já jsem s vás, přátelé, když si dovolíte. Já jsem z vás nejstarší. Já jsem zažil několik válek. Je to já víme, to se říká. Několik žen, no. Několik barelů vína. No. Jsem rád, že jsem zakotvil tady, ale já, jak člověk stárne, si uvědomuji, že lidé nejsou jenom... Jirko. To není jenom... Tvoje, já ti to řeknu. No. Já řeknu ti to do očí, jo. Tvoje největší chyba je ta... Že vidíš všecko blbě, ty lidi neví, a to je špatný, protože Nečko. Na svět ano. Se musíš dívat z jiného úhlu jistě. Taky. Nejenom furt jako... Furt... Jako, že všecko je špatný. No, jistě. No, a že všecko jako je no. Jenom špatný, černý. Jak... Taky jo. Jsou bílý věci. To potom se přenáší na druhý. Musíš ty myšlenky mít... Já vím, že už se vám blíží konec, Merečku. Černá zem, černozem, že jo? Ale tak nemusíte vědět všecko černě, můžete vědět i na jednu věc. Jednak, jako dívejte se, jako kdybyste byl... Přesně. Dobře, tak Tačko, že to říkám teďka. A no? Uvidíš. Ale že... já to chápu, Merečka, z toho pohledu, počkej, z té rakve. Počkej, to už je taková příprava. Mirko, když to zvládneš, tak uvidíš, že ten svět se ti bude jevit a úplně jinak. Opravdu. A budeš mít radost toho, že žiješ. Budeš mít radost, že je pták zpívá. Budeš mít radost, že rostou stromy. Že je taky nějaká zelená taky. Budeš mít radost. Třeba v noci ano. Jenom prdhele. Jo, třeba blbý měsíc. Ale ti najednou řekneš, ahoj měsíci, vítám tě na obloze. A poskočíš se, a je ti fajn. Přátelé, děkuji vám, že jste mi teďka můžu říct v této rodině poprvé dali lekci. Já jsem si o vás nemyslel nejlepší věci, chápete? Já jsem si vždycky říkal, jsou takový jednodušší lidé. Sice mají srdce na dlaně, no proto, Mirečku. Ale tentokrát, víte, on ten můj intelektualismus někdy mě dostane do slepé uličky. A vy jste mi takovou přirozenou jednoduchostí a vaší chutí k životu vlastně ukázali možná tu správnou cestu. Já vám za to děkuji a připijím tím zbytkem toho šampaňského ze včerejška ještě tady. Není tak, Mirko. Já jsem rád, že jsme k sobě takový upřímný. No, teďka jsme na společenský výši, teď už jako já taky se... Já se taťko, vy jste zajímavý? Vždycky jde o to, aby lidi měli srdce, aby k sobě byli schovývaví, tolerantní. Roman Roland řekl. A konkrétní, že jo. Roman Roland řekl krásnou větu. No. Chceš-li, aby dobří byli lidé k tobě, buď dobrý k jim. No vidíš. No je to takhle, právě pravdu. No. My teďka jsme na vrcholu společenského žebříku. No, já mám závratě občas, já nedohlídnu kolikrát asi a taky ne, taky. Kupuj lepší do kafe, tohle to se nedá ten... To jsou ty nejlepší, třeba se říkal, nejdražší kafe mi dali, no. No! Patrik, už nám jde, Patriku, pojď už, no, taky ze služby kuráček na mene. Ahoj, Patriku. Pojď si sednout na sedánek večerní. Policajtíku, hrštěřenej taky. Co, no, slikání, víť asi. No je, až vám budu povídat. Tak co máš za případ, ty? Co, ty holmesi, co? Holmesi. No, tak co máš za případ? Ani mě nepovídaj. No, spatí pendrek. Tak ho tam nech, já jsem tak urvanej teda, hele, od rána. Chceš kaviár, Patriku, dá si kaviár. No, dejme. Tak, tu máš. Tak co? Tu naběračkou musím nabrat ten kaviár. Směl taky dlouhej, veď ten týden taky směl. Kolik jsi naběraček? Dvě, dobře. No víš, ale služba je služba, nakonec dal ses na to, tak... No, no tak zase má úspěch, šlapa. už byl třikrát povýšený. Já ty lidi nechápu, fakt. Já taky někdy ne. No tak povídej, co zase máš za případ? Ale, prosím tě, mě se snad ani nechce mluvit. No tak spust. Jak jsou ty lidi blbí. No to jsou. To je pravda. Mami, co to je tohle? Kaviár, ježišmarja, to jsou papé, je to zdraví. No, tak kaviár, zdraví.
Jak jsou ty lidi, ale opravdu. Představ si to, teď tady máme takový případ Rošima. No, co řešíte, povídej. Náčelníkem, no. Nějaký prostě podvodník si představ. Že a ty lidi, jak mu na to můžou skočit, jo? Přitom je to absolutně primitivní, jo? Debilní a hloupý. Představ si, on má nějaký takový přístroj, jo. Z bedínku si vyrobil. No. S klikou, jo. A ono ti to vypadá jak takový ten mlejnek, víš, jak tam dáváš takový ty krmný směsi pro zvířata, jo. A to viděl, no je to šílený, ještě z takového papundeklu nebo co. A lidi prostě tam, on těm lidem řekne, aby tam strčili peníze. Zatočí klikou, jo. A že z toho vypadne prostě dvojnásobek. A ty lidi si představ, teď máme případ, jo. Tak navštívil nějakou rodinu, přišel k ním do bytu, jo. Oni mu tam dali 800 tisíc. On zatočil klikou, jo. A samozřejmě nic nevypadlo, jo. Jak mu to můžou vůbec jako dát, jo. Je prostě, nenapadne, že té blboze v té bedince přece se nový peníze neudělají, jo. A oni mu to všecko tam dají a 800 tisíc prostě nemají teď, jo. Jo. Teď prostě máme ho, my jsme ho chytli, že jo. Je u nás, prostě sedí Rus jak poleno, ale. Že to ani nepoznají, jo. Ten má ruský přízvuk prostě, tak to je prostě celý Rudý náměstí, jo, chodící. A ty lidi nechápu, a ty lidi mu to dají. A dobře jim tak, víš, jsou blbý, tak za blbost se platí. No a dál, jak si myslíš, že on teda ty peníze dá do toho stroje, jo? A... No on dá ty peníze do toho stroje dál, v té rodině. A řekl, že musí minutu počkat a... Pak se mu to porouchalo, viď? No, pak se mu to porouchalo. A řekl, že to bude dát spravit, že tam jsou nějaký katody nebo anody, já nevím, prostě jakovýhle prkotiny si vymyslel. Katody, anody. No, a že to bude spravit. A odešel, viď? A odešel, no, jasný. No, jadu k sobě. Dobrou noc. Dobrou, Mirko. Co je, tati? Co je? A nic. Koukám, že budeme muset vymalovat. Ta střecha si propouští. Za co? Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Teď
teď by to... Počkej. To vypadá tak. Ono by to, hele, podej mi tu pětku. Pětku? No, ten šroubek. Moment, jaký, ale počkej, ty máš, to už jsou takový, tady ty čísle, počkej, už jsou... Počkej, tak to moment. Není pětka, moment, to bude... Počkej, Lukáš, ty, tady je jenom jeden šroub, tady, aha, no tak co no, to tak je tohle, dej. Co to je? No tak nevím, jestli to je pětka, no to je jedno. Jedno, no tak to tam. No jde tam, hele. Ale já, mě se to pořád... Tak. No, to je... Je to zbytečně velký tohleto, ta... A není to tohle, no. Čím větší, tím se tam toho víc sejde. Já vím, no ale přece jim už to připadá takový... Nebudeme dělat... Je to jednou tak větší, než jsme měli od toho podvodníka. Je to jednou tak velký a to mi připadá, že už je to moc takový nápad. On to měl tak akorát, pamatuješ si na to, že jsme na to nalítli. Akorát to měl tak... No dobře, ale potřebujeme peníze nebo ne? No, zpátky. No, on taky potřeboval, no a vidíš, jak uspěl. My no. Potřebujeme ty peníze zpátky, jinak jsme v loji, chápeš to? Já vím. No já takže vím. Proto to děláme radši větší. No tak když už to dělám, tak to udělám rovnou větší. No, přece to nebudu dělat. No a taky to, mě tam vadí takový to dřevo, takový ošoupaný, ono to... Ano, tak se tam dá tapeta! Tapeta, tam budu dávat tapetu lesa, nebo co? Nebo africkou nějakou poušť, nebo co? Já nevím, mi to připadá hloupý. No tak pěknou nějakou tapetu, se tam se to volepí a... To chci, aby to mělo pořádný design, no, moderní, nádherný design. Dneska jsou takový ty jako jednoduchý tvary a přitom, aby to mělo, aby to působilo jako velice, jako důvěryhodně na toho blbce, který si to od nás, to, že jo. No. Pozor, tam. No tam jsi to špatně přibyl, tam to teďka, no. Tak, teď už to stavili. No, podívej, no a teďko? Mně připadá, že jsi udělal, ale ten otvor malinký se mi zdá, to je moc malý otvor. No tam jde o to, aby se ty, že jo, ty peníze, ta bankovka, no. Aby se, jo, ona se tam nevejde, no. Ty, no, ty jsi to udělal na drobný, ty jsi taky, to je opravdu dáný. Trošku to... No nic nejde, no zvětším, ale to se musí... No jo, no tak, aby se tam vešla, že jo, tak... Kačko, máš... Já nemám náhodou po ruce, nemám peníze. No, taky ne, já taky no, nemám. Jak vypadá, no tak já nevím, tak... No, tak já nevím, tak utrnem kousek tady. No, tak je velká, no, počkej. No jak může být velká bankovka, no, bankovka tak asi takhle, tak... pokud si pamatuju, pokud ještě mám paměti tu bankovku, tak asi no. Takhle, že jo, jsou bankovky co? Velké a má většinou drobné peníze. No takhle že? Asi, že jo, no, tak to... No to ne, to bylo za první republiky takové peníze, ty jsou daleko menší. No teď vím přece, jak vypadá stovka, ne, a dvoustovka, no tak... Počkej, jak vypadá, tam, no. Je, tam dneska je na těch stovách. No je tam dvojka napsaná, že jo, a dvě nuly asi, ne? No, tak jistě, ale no tak... No, tak to se tam nejde. A stovka bude asi... Počkej, stovka, ale to je asi stejně velký stovka, jak dvou stovka, no, ne? No, stovka je míň. Přece no, já vím, ale jako, jako obsahem je... Samozřejmě to je jasné, ale jako velikost je stejná, ne? Jako dvě stovky, jedna stovka, ale je to jedno, já to ne? Teda, já to takhle rovnou zvětším. A když budou třeba mít větší, třeba někdo bude mít 20 tisíc, že jo, no, tak no, to tam dá. Počkej, to, že to přece neexistuje tohle, to ale bude, nesmysl. No tak, ježiš, tak když už to dělám, tak už to no, dělám, tak to je do budoucna, to je pravda. Co ty víš, co se bude tisknout, no, radši větší než menší, přece, jenom, blbost pak zmenšovat. Ale jak tam dáme tu kliku teďka, to je ten problém. Kliku, no, protože... Tu kliku, jak tam dáme, počkej. No, to je pravda. My jsme tam neudělali otvor ani pro tu kliku. Počkej, jak on to měl? Počkej, se ho, jak tam dal tu kliku. On nám dal ten telefon, kde to máme jeden na papír. Tady, aha. Tady. Řekni mu, že o nic nejde, že se na něj nezlobíme, ale aby nám řekl, jak to udělal, no. Nebo jak to vůbec... Vyzvání to, už to vyzvání. No, tak když to vyzvání, tak tam bude. Podá to vyzvání. No, tak to tam bude. Haló? Haló, Jan Novák? Ne, Pospíšilovi. Prosím vás, já volám jenom tady u vás, to je byt, to je číslo pana Nováka. O, ten už to dávno není, ten to byl 4 dní, nechal tady bordel a odjel. Aha, tak tu není. Vypadá, ten už to není, dávno. No, tak to nic, tak já jenom volám. Tak se nezlobte. Nic se není, naschledanou. Co? No, ten už tam není. Už tam není. Depák, ten už odjel, ten tam nechal tady bordel a odjel. Jo, tam nechal, jo. No, no tak to je jasný, to už to byl čímák, že? No, to už... Teda, ale to jsme, veď. No, to jsme teda. To jsme naleděli. No, mě to nebylo nepodezřelé, takhle bych to řekl. Já jsem koukal, že to bude nějaký šme, já jsem si říkal, pak jsem... Ale prdlačku, prosím tě, děti. Já jsem viděl vaše šťastné obličeje, vám jsem nechtěl kazit radost v podstatě, ale, já to dělal kvůli vám. Já jsem mlčel kvůli vám v podstatě, to je veliká pravda. Ale prosím tě, děti se hrnul k tomu a pořád ti říkal, co bych... Jo. Já ti záhodou řeknu, jo. Že mě to tak ze začátku, ještě dřív, než se ukázal, tak mě to bylo teda takový jako divný, jo. Ale pak jsem si říkal,
Pak jsem si říkal Božena, že jo, tak... Ta na to skočila, já moc ne. Božena to taky tak koukala jak bláhe. Ta byla bláhe bez sebe celá. No, no. Víš, neviděla, vidím peněz. Já když jsem slyšel ten přízvuk, tak co říkal, ten nebude z Jižních Čech, teda ten chlap. Ale nebude stejně, klatovat. Stejně to, ale jsem si říkal, teda... dobrý nápad to je teda. No, představ si, Bedínka. Dáš do toho bankovku, rozumíš, já nevím kolik. To třeba 1000 korun, zatočíš, že máš 2000. A hlavně to není podvod, protože ta bankovka, ta má úplně stejný prostě jako... No vlastně stejnou hodnotu a stejný papír, takže to je vlastně by bankovka, jako by byla vyrobená no je, v továrně no, na peníze. Právě jako kdyby čerstvě vylosovat, to je právě to, že za to vlastně ten člověk jako nic nedá, tak se na to pohrne, do toho se pohrnou lidi, pochopitelně. Protože než si uvědí... Když, no jo, ale on přece říkal, já jsem se optala, a vy na to máte povolení? A on říkal nějak, že má, že mě, že? No, no, něco zachrastil papírem. No, to ukázal nějaký papír, v tu chvíli jsme byli v euforii, to jsme vůbec nevnímali, co to bylo za povolení, že? To musíme nějakým způsobem taky nějak zavonačit potom. No, tak ukážeme takhle, jakože na tom, tak řekneme rovnou, že máme povolení tisknout, no, potom že jsme z lisárny. Z lisovny. Z lisovny. Z lisovny jsme, no. Výborně jsme z lisovny a lisujeme. A máme povolení lisovat. No, od ředitele lisovny, no, pana... lisovny, že jo, tak, jméno si vymyslíme. No, třeba, to je jedno, třeba. No, tak vymyslíme, to je jedno, jakýkoliv jméno. No, že to máme povolení lisovat po celé republice. No, třeba já nevím, jak by se mohl jmenovat. No, to je jedno. No, to je jedno, no říkám, prostě, že to máme povolení. Prostě řekneme, že to má, že to máme povolení. Že to máme povolení, ale tu díru větší, tu díru větší. Tu díru větší, musíme, já tam ještě přidělám tohleto. No, teďka pozor na tu kliku, ale jak tu... Jo, no, já bych, počkej. Ta klika není špatná od toho mlinku na ten mák od Božky, to je dobrá klika, ale... Přece jen tak se k tomu tak nehodí, ona ta designově to nevykází. To nevadí, no tak hele, dneska už máš, podívej, no. Takový, hlavně, že se to točí. Jo, hele, ukáž. Jo, to je, víš, je fofr. No, hele, teď něco vypadlo. Ukáž? Klika, aha, jo, to je tak. No, to je ono. No tak, to nevadí, tak se to tam zase zasune. No, zas vypadla, no, to je no, to, no, no, to si musíš pořádně jako matici se to musí zajistit. To bude pořád ta klika padat. Tak kliku budu mít já. A ty nasadíš. No a já ji nasadím. Ty nasadíš, no, dobře, ale aspoň to bude takové. No, rozumíš. Při tom útěku to bude snažší. No, tímhle stylem, víš, tímhle stylem, jo, jsem se rozhodl prostě tohle dělat, víš, takhle, víš, jako takhle. No, takhle, ano. To víš, no. No, mi se pořád nelíbí ta tapeta. No, to víš, no, tak tapeta. Ty kytky jsou tam pitomý, ty kytky, no, a ten motýl na tom, to je takový... No, tak dobře, no, tak... Nezbuzuje dobrý pocit. Já bych to nějak natřel nějakou, já nevím... Nemáš nějakou barvu tady, že bys to přetřel nějakou takovou třeba jasnou barvou, takovou třeba výraznou? No, tak to, počkej, tak to přelepím jinou tapetou, ne? No, jakou máš ještě tapetu, ta tapeta, to není nejlepší, to bych chtěl nějaký takový, aby to mělo opravdu bezvadný, víš, takový ten evropský design, nějaký stříbro třeba, nebo nějaká taková, nebo... matový, aby to bylo, matový, jako... Já. Nemyslím matoucí, matový, myslím, jako, aby to bylo takhle, jako... No, jo, matový, jo, tak to víš, to bych chtělo tu matnou, že jo, tu... No jo, tu matnou, to nemáme, no, ale... Teda respektivně matovou, že jo. No. No, no, no. Když ona matná je taky dobrá, aby nebyla. No, ale matová je lepší. No, matová matná, je lepší, matná, ale nemáme, že jo. To je taková matná, matová i matová. No, to je do matová, to nemá lesk, to jsem viděl. No, to právě, když to je matný, tak to není matový, že jo, to je jako jasný. Ne, to není ani leskvý, ani. No právě, no teďka, ale... No nechme to, hele, já bych to teď takhle nechal. No, jo, důležitý je, že tam máme držátko, aby se... Já bych to zkusil rovnou někde před domem. Aplikovat potom. Před domem začít. A... Vypadá to dobře, hele, vypadá to dobře. Opravdu. Podívej, když se na to takhle podíváš. Dej tam to kliku. Musíš tam dodat tu kliku. Tady, tam dlouho školku. Na to dívat. Jo, jen tak se na to podívej. No, podívej, no. Natočím. No. No, počkej. To vidíš. Já našel, počkej, já našel 50 korunu tady. Já jsem našel 50 korunu, tak zkus to tam schválně dát, takhle to tam dej. No, zatoč. No, zapadlo to. Je to tam, no, zapadlo. Je to tam, no, no, ono to vždycky zapadne. Tak to vyndej, to je moje poslední 50 korun, takže to musíme vyndej. To by zase muselo rozdělávat. No tak to, já přece, já to mám na pár piv, to mám na dokonce týdne na piva tohle, to bože můj. Něco musíš taky investovat, ne? No ale co, já prosím tě, to jsou moje jediné peníze, bože, nám nic nedá, ty taky ne, tak co já budu dělat? Tak musíme vyndat, to musíme celé rozebrat a vyndat. Pak až to budeme rozebrat, teď když jsem to dal hodno těch dohromady, tak to teď nebudu rozebrat. Já ale nemám peníze. To tam, to je tvůj vklad. To rozmlátím snad já. Dej to sem! U výrobci, že jde o velký prachy. No tak. Může jít takhle. Ani. Já nevím, že ty furt musíš na všem hned hledat něco. No, já vím. Ale věčně.
No, divuje se taky trochu. Vlastně to už jsem říkal jednou, no jo. No to je jedno. Vidíš na mě, podívej, no. No já vím, tak u tebe takový, jako ty moc není přece, jen to jsou na světě, že jo, tak to se... Podívej se, uděláme to takhle. Znáš ty, jak dělali s těma vajíčkama venku? Čím? No před nádražím, jak vždycky ty vejce měl, ne, no, od těch vajec. Ty babi s vejcema? Ale ne. Jak vozili z vesnic ty vajíčka? Ale ne, jak to furt Ačka, takhle bečka. Vexlovali tam. Jo, tyhle ty skořápka. No, skořápka. No jo, to byla a víš, jak to měli... parta gaunerů. No, a víš, jak to měli udělaný? Ne. Oni tam měli, já se doma se říkal, no prostě měli tam svýho člověka, rozumíš? Jo, no. Takhle, jakože ten jako hrál, jakože neznal, lákal ostatní. No lákal, jak se tomu říká, no. No lákadlo měli, měli lákadlo. Ne, to je nějaký, to je pod ptáka něco. Ne, no, to je jedno. No jak, to je jedno. No prostě. To byly i ženy, pozor, tam byly i ženy. No dobře, no tak to, no tak taky to nevadí, no tak to byl pták ní, no, tak to je jedno. Ale prostě to není důležitý. Podívej se, důležitý je... Volavka! No, volavka! No, teď volavka! No, volavka, když říkám. No, volavka, volavka to byla, no. No, a to byla finta, no, a to může být i ženská, že jo, volavka, no. Jakože bych... No, rozumíš, dělal bys si volavku? Jo, já volavku. Jo, volavku. A, nebo já, to je jedno. A teď, tak dejme tomu, že já bych byl teda volavka, jo? Dobře, tak. Ty budeš točit, jo? Já budu točit. A ty budeš říkat, jak bys to říkal, no, kdo chce peníze? Kdo si chce lehce vydělat tak. Dvojnásobné peníze, lidi. No, hlavně lehce, na to by se mohli hned chytit. Kdo si chce lehce vydělat dvojnásobný počet peněz, co má ve své portmonce. Lidi. No. Pojďte lidi, no. No, dobře, no a ty bys já co? No já půjdu jako kolem, že jo, a my se neznáme. Jo, dobře. A já... Tak, kdo si chce vydělat? No. Já jsem něco slyšel, budu říkat třeba, že jo. Co jste slyšel? No, že budu říkat jako, co pak jste to říkal? Ale říkal jsem, že je tady možnost lehkého zbohatnutí, pane. Ajajaj, to mě zajímá. No, a jestli pak víte, jak to funguje? No, to nevím. Vložíte do této krabice, tímto otvorem... Jakékoliv množství peněz, co máte, zatočím krikou a objeví se jednonásobek, prosím. Jednonásobek, no takhle, prosím. Vidíte? To snad není možný. To je možný, je to tak. Cože? Takže tam vložíte, dejme tomu, 100 korun a máte 200, no? Toto mi neříkejte. Ano, ano, pane. Opravdu 200 korun za stovku? Opravdu 200 za stovku. No, a pokud máte 150 tisíc, je tam 300 tisíc. To dám i víc. Je, no, no vidíte to, pane. Mít, ale to tě nebudu mít, tak co s tím? No to musíš někde sehnat, to se musí někde sehnat ty prachy. Tak zkusíš 10 korun, no. Počkej, bože, náš tě v zástěře má něco. Podívej se tam s vámi. Ona říkala, že si něco půjdeš vypojit na nákup. Jo takhle, no a tak to, no tak to zkusíme. Hele, tak to taky tam něco vem. No já ne. Aby to nebylo na mě. No a na mě to má být, no to je výborný, to je teda výborná finta tohleto, to určitě, to jo. Ne, já do boženě zástěry nelezu, to se nezdob na mě tohleto. Je tam ta moje 50 koruna, když to rozmontováme, tak máme 100 korun, jako teda samozřejmě. No. Tak. No to já teďka, no tak. Neříkej, že nemáš, no začneš 100 korunou, no a pak. No, tak hej, teda vyndám, no, ty mě teda štveš. Vyndej tam 100 korunů. Ty mě teda opravdu štveš. No, mám stovku, samozřejmě, že mám stovku. A já nenápadně vytáhnu... No. Máš ještě jednu? Ne. No, to na tu druhou, to musíme vytáhnout nenápadně, jako by z toho otvoru, aby to byla finta. Aha. No, to se musí vytáhnout přece potom, jako před těma lidmi, já to nenápadně skovám. Jo, takhle, až no. Jo, a pak to jako vytáhnu, jako tady, že to vypadne z toho... Herko, tak dobře, no, tak ještě jednu stovku, no, tak víc už nedám, ale víc už po mě nechtěj. Ne, tak teď to pojď zkusit znovu. No, tak dobře, tak já... Tak, jako, dobrý den. Vyláváš? Kdo si chce lehce přivydělat? Kdo chce získat větší množství peněz za málo? Dobří lidé, kdo si chce přivydělat? Jo. Co pak, pane, máte zájem? Já se jako zpívám, jako že tě neslyšel již předtím. Máte zájem? O co pak jde? Jak jsem slyšel dobře, no? Asi tady půjde o lehce vydělaný peníz. Velice lehce, pane, velice lehce. Strčte stovku, máte dvě. O, no to je výborný, tady. No, tak prosím, zkuste to. Tak. No, takhle tam na stovku. Zatočíme kličkou. Tam druhou, a prosím, no. Je! Yeah! No. No to je, teda, už mám dvě. No počkej, tu jednu musíme vysypat, ale.
To vysypem potom, no teď jim otvorím tím druhým takhle, no to tam vysypeme. No takhle. A no, máte město. A mám město, no to je výborný. Ale můžeme pracovat s větším obrosem, prosím, lidé. A jdeme na ulici. A jdeme na to. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Prosím, přistupte blíže, lidé. Je tu možnost lehkého zbohatnutí. Co? Já bych šel ještě dál. No tak jdeme se. Drž to pořádně. No, to je těžký, z čeho jsme to dělali, z jakého dřeva. To je krám teda, já nevím. No, to je ta skříň. Já vím, ten to měla lehčí, ten chlap. No, jestli Božena pozná, že, te, no, že tam chybí skříň. No tak ji řekneme, že chybí křídlo, že se rozbělo. No. Drž to pořádně. No jo, ryče, žešmar, já je vím. Zas ta klika vypadla, prosím tě, kde tak, no to by... No tady, to sem, no. Tak, dobře, tady, ale tady je ta křižovatka, tady je nejlepší, tady chodí dost lidí. Co myslíš? No, počkej. Kdo chce lehce zbohatnout? Hele, auto na nás je, pojď. Ježišmarja, no tak je, my jsme nevozovci. Pojď sem na chodník, na chodník. No, teď já vím. Ale sem na druhou stranu, ke mně, za mnou. Lepší je druhá strana, pojď vedle. Pojď za mnou. Ježišmarja, tady je to. Tady je, dobře, no. Tak. Idioti, co to taháte, idioti? A jdu prdele, ty. Ty lidi jsou tak sprostí a neurmali, to je hrozný tohle. Tak, dobrý. Tak já, tak. Počkej, takhle, ty myslíš, stačí. No. Už koukaj. Koukaj, pláve. Ale, nějaká baba si ťuká na čelo. No, tak si ťukej, babo. Tak hele, já budu dělat tu volavku. Dělej tu volavku, no. Tak. Já půjdu dál. Kdo chce lehce zbohatnout, je tady možnost lehkého zbohatnutí. Je to velice snadné. Má někdo zájem? Má někdo zájem? No prosím. Za blbost. No paní, to není blbost, to bych vám... Já bohužel nemám čas. Time is money. No, tak si běž, Američko. Tak si běž, time is money. Tady bys měl taky time is money. To jsme na foto. Já, to jsme na foto. No, to jsme na foto. To jsme na foto. Cálen, víte. Petr plác. 100 mark und hier. 200 mark, kliky, točo, tak. Vás? No, vás kliky, no, takhle. Spena, foto. Here, no já jsem tu Němčinu. La France. Parlez-vous France? Co se děje, odsude? Jaký Němec tady? Já tu s ním, já nemůžu francouzsky, tak to jde. Počkej, sprechen Sie Deutsch? Já. Němec, tak to jsou německý. Hlejte se, tohle je takovej přístroj, který, když tam do toho vložíte... To nerozumí, dělá, že nerozumí. Nerozumí, mluvíš česky. Sprechen Sie Deutsch. No já? No, tak vám to říkám, ne? Tohle to je prostě přístroj, že když do toho dáte... Musíš německy na něj probovat. Ježiš, když mu říkám, ne? Jestli se... No, když mu říkám, sprechen... Mohu se pryštit. Tak co mi do toho skáče? Tak musíš na něj mluvit německy. No, ježiš, no tak když jsem na něj mluvil německy, se ho toho zeptal, ne? No. Co to je tohleto, prosím vás? Co to tady je tak... Šprechen, jo, babičko. Aha. Co to je vlastně tohle? Já jsem volavka, mě nevidíte. Ale jste tady. No jsem tady, ale jakože tady nejsem. To je... Ale vám to nebudu vysvětlovat, babo. Prosím vás, to je takové zvláštní zařízení, stařenko, pojďte se na to. Sem se hodí třeba 100 koruna, já takhle zatočím a vypadnou vám 200 koruny. No víte, takhle, no takhle to je, no. Takhle. Jestli má víc, tak ať dá víc. A co to je za nesmysl přece, proč bych jako vypadli, co to je tam,
To je nějaký podvod, to je nějaká dětská hračka, ne? Ale huby dětská hračka, paní, to je speciální zařízení takový, no to... Ale to je nějaký nesmysl, ne, prosím vás? To přece není možné. No tak tam dejte stovku a... No to já, to se mi nezdá. Tak ji tam dejte vy. A já už ji tam dal, prosím vás, paní. Ne, já tohle to, kde pak? Dejte si... co pak to je? Já jdu náhodou kolem, co pak je to tady, ten paní? Ten pán tady stál, prosím vás. No, stál, ten tady stojí, ale už asi 10 minut. No, já to tady pozoruju, co pak je to tady? No, to je Poč nějaký to blázen, tenhle starý jak pán. Jak to? Jak, proč blázen, prosím vás? A proč je blázen? No, on říká, že tam dáte 100 korunu, zatočíte u klíko a vypadne druhé 200 koruny. Proč by to takhle jako dělá, prosím vás? Cože? Opravdu 200? Že korun vypadne za stovku? No, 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 to říkal, to je nesmysl, to přece není možné, to je podvod. No a proč by to byl nesmysl, opravdu, pane? No samozřejmě, že to je že to je tak, ano. Tak samozřejmě. To já teda zkusím. No tak tam zkuste dát, sváně, no. No. Máte 100 korunu, dobrý muži po ruce? Já, no to se na to podívám, no, teda. No to se na to podívejte. To se na to podívám, no. Tak, tady dám. Tady, no, tak tam dejte stovku, no. No, to je jednoduché, víte? No. Zatočí se takhle tady tou. Takhle tak a vypadne, podívejte se, jak padá. No, jak to padá, takhle a prosím, tak. A už jsou tady. Je, už i ta 50 tvoje vypadla. Je mě ten... No tam je 150. No, vidíte. Ono se to tam dělí, ono to drobí zbytečně tam v tom přístroji. No, ale aspoň 50 nějaká... vypadla, vidíte? Aha. To je co? No, to je zvláštně, ona vypadla opravdu stop. Tam vypadla 50, ne? Ale ještě by podle vás měla vypadnout 50. Ještě jedna, to když se ještě jednou zatočí. Zatočte, pane. No, teď nevypadlo mě. No, no tak počkejte, já tam schválně něco dám. No, jestli tam, teda, tak jestli něco vypadne. Já mám taky 50 korun, až teda vypadne mi stovka, jo? Vypadne vám stovka. Vypadne vám stovka, tak prosím. Tak, paní. No? Nic nevypadlo. No, to za chvilku, no. Zatím si jděte něco koupit a přijďte, jo? Jo? No, ale tak já si počkám. No, to já si... A za jak dlouho? No, za chvilku by to mělo vypadnout, paní. No, ono ten stroj má taky to... To je jako v tom bankomatu, taky nevíte, chvilku to trvá, než ty peníze se tam nalistují, takzvaně, že jo? No, já už půjdu teda, jo? Tak si to tady směří. Počkej. A za jak dlouho to asi vypadne? No za chvíličku to musí vypadnout, že to musí každou chvíli. Já půjdu kousek dál a... No ne, tak to já si na to počkám, to víte, co je pro mě 50 koruna. To je, ježišmarja, to je jako pro železního, to je jako milion. A kdy to vypadne? No za chvíličku počkejte, já musím, já to takhle posunu kus dál, takhle. Co ten pán na vás kývá? Takhle dělá ten pan, že máte jako utíkat? Ale ne, on říká, on má nějakou vadu pohybovou. To je nějaký blázen, já ani neznám to, on tak jako... Já si na to počkám, až to vypadne. No tak čekejte, no tak... Jsou pořád hice, že jo? On září a pořád jsou hice. No jo, to je... Víte, já si budu muset ale odskočit, já teda tady čekám takovou dobu a já si budu muset... Já vám to pohlídám tady, tak si odskočte, tady je obchod vedle, tam určitě bude klozet. Já už jsem tady, no, tak mi to pohlídáte, tak mi to pohlídáte, dobře, tak mi to pohlídejte, tak jo, já si odskočím. No, no tak, no co tam furt dělá? No, ta baba na to čeká, prosím, tebe, až to vypadne, tak co já teďka budu dělat. Tak si směl to bafnout a tam čeká nebo nečeká. Prosím tě, ta má hůl, ta se bude odrážet, bude rychle zde žád, to je hrozný. Tam ještě předeběhne ta baba, já nevím, co budu dělat. Já nevím, ty kolo. Nepříjemná zapečtětá situace. Já po ní hodím kamenem. Co tam děláte s tím pánem? Klozety jsou vedle. Ale já vím, paní, já jsem to přemohl. Já jsem to rozchodil. No dáte něco, dojednávám se potká příbuzného. To nám to teda pěkně vymklo. No, tak s tím jsme nepočítali. Já počkám. Ježišmarja. Já si počkám na tu 50 korunku. No jo. Je pak 50 korunka pro mě. To je.
Zato mám věcí. Já jsem skromná. Víte co, paní? My nemáme čas, my už musíme jinam. Tady máte 50 korun a jděte. Tak. Ale ještě jednu. No to se řeklo, že to zdvojuje. No tak tady máte ještě jednu a vypadněte už. Tak děkuji vám, nashledanou. No to je výborný, co jste skvělý. Tak my nakonec na tom takhle proděláme. To je pěkná blbost teda. Takže chcou tři lidi a já nebudu na ně líst. No to je výborný. Chcete zkusit štěstí, pane? No štěstí, chcete zkusit takovou zaručenou věc tohleto? Já jsem to rozprotně jeho okna sem. Co to je za bedenku? To je, pane, taková speciální bedna, že jo? No. Volavku. Cože? Jo. Co? Pane, to je speciální bedna, víte, která, když takhle tam vrozíte třeba jakýkoliv obrov, tak se vám to zdvojnásobí. Je to čisté, není to žádné šmé, pozor. To není šmé, pane. Jo. Dobrý den. O tom už jsem slyšel, tak jste tady o tom slyšel, že jo, tady byl taky. No to je vynikající bedinka, do toho srčíte peníze a vypadne vám. No to se tak zatočíte klikou a tam se... No to vám vypadne jednou tolik. Třeba tady byla paní, že jo, stařenka, a tak dneska už ta jede na Baleáry, Vy mě někam připomínáte. Já? No, vy. Já? No. To já nevím, to je pán, který jsem v životě neviděl. Připomínáte asi. Podívám takhle z profilu. No co se na mě tak díváte? No já nevím, já. To si myslíte sami mezi sebou, to já tady budu. Ne. Čert. Cože? Taková byla přezdívka. Kápo. To si myslíte mezi sebou, já jdu preč. Doma zajímavatnout. Vy jste mě tlouk. Vy jste ano, je tady mezi námi. Čert, jaký čert, prosím vás, říkejte ano, vy jste mě tlouk. Mirko, pojď, balíme se, jdeme pryč. On mě poznal, já jsem otlouk, já jsem ten, co jsem mu, jak jsem ti povídal, že jsem mu tu přepášku. Tak kdo má chuť zbohatnout, kdo chce přivydělat penízky? Co pak to je za přístroj? No to budete koukat, mladý pane. No, pane, potom budete koukat. To si představte, že taková speciální bedínka ne, tam... Nikdo není. To nikdo není, akorát auta jezdí a sakra. Tak kolik jsme vydělali? Že stojíme asi blbě. No, nic jsme nevydělali, no já jsem jí dal 2,50. Co to máte tady, pánové? Co to je tady? Já tady nejím. To je speciální bedínka taková, víte, tam se hodí obnos peněz a roztočí se klika a ono vypadne ještě jednou tak. Co to je za pitomost? Tady se něco filmuje, ne? To jsou nějaký recese, nějaká ta skrytá kamera dneska, ne? Co pak se děje, pane? Ale to nějaký blázen říkal, že tady vypadne peníze, ty se takhle zatočí klikou, tam dáte svý peníze, vypadne jednou tolik, no tak to zkuste schválně, to mě tady zajímá. Vypadne tolik, jo. No je to možný. To jo, o tom už jsem slyšel, to je nějaký vavaňský výrobek. To je chlapí to moc, ne? Není, podívejte se. No tam to nic neházím. No dejte se, pusťte mi schválně. Ne, to ne. Já, hele, co je? Jej, Jirko. Co je? Pánové, uměte tady výtah, ne? Tak jděte s tím někam s tou bednou. Ježiš, jo, proto Ježiš, to je výtah. To je výtah. To vyjelo, to jsme nevěděli. Pošlete to nahoru. Tady policie, pošlete to nahoru. No, prosím.
A dobrý den, my se známe přece. Je, dobrý den. Vy jste policejní táta, že jo, našeho tady kluka tady, Patrika. No, co to máte tady? Co to tady ale to taková, nic, jenom taková. Ne, no, tak se vymačkne, co to je? Ale bedínka. Zajímavý stroj, a co to dělá? No, co to dělá ta bedna? My jsme to od někoho koupili, my sami nevíme, že prý to má dělat peníze. Prý to dělá nějaký, že prý se tam hodí obnos peněz a ono z toho vypadne jednou tolik po technice. To dělá. No, ale my jsme v tom nevině. Počkejte, mladenci. My jsme to koupili. Ne, počkejte, mladenci, to je fantastická věc tohle to teda. Jo. To je fantastická věc. No. Vy jste to koupili? No, koupili. No. Víte, že bych to od vás odkoupil. To není marný tohle, chlapi. Jo. To není marný. No, vidíte, takhle se sem hodí. Zatočí kliko. A prostě vypadne jako vypadne. No tedy. Já teda mám po ruce jenom asi 3000, jestli byste teda... Vy to prodali, bylo by to báječný. No, my jsme to teda koupili. Víte, co by to pro naši stanici bylo? Chlapi, no tak, za 3000. No, my jsme to prodali teda za víc. Teda koupili. No, ale tak já jste... Chlapi, no tak. Sí, tak no. Co? A takže jste to vy. Že se to ví, tak vám to dáme. Já prodáme, tak to za 3 dám. Tři tak a buďte hodně štěstí. Tak sente si to. Tak jo, si to užijte. Děkuju, no teda, to bude stará koukat. Klikám, to bude stará koukat. Vemte si tu kliku, jo, ona tam špatně jo, drží. Jo, to já se zvednu. Tak si to tady napřidělejte, tady máte ještě šroubovák. No, to je ten, co dneska lidi nevymyslí, co? No jo, jo. To je úžasný. Tak jo, tak díky, chlapi, teda to bude stará koukat. No, to bude koukat. To bude koukat. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha.